jsem chodil do školy, já jsem byl dacan, mě se učit nechtělo, neposlouchal jsem učitele, pro mě taková ta autorita je docela problém. Pak přišel učňák, stal se víceméně zázrak, protože já jsem kdysi utekl z domova a pod křídla mě dostal můj dědeček. A ten víceméně může za to, že dneska s vámi mluvím, protože nebýt mého dědečka, tak jsem minimálně skončil v kriminále. Ano, Jiří Černohorský byl darebák, který z jeho času dělal věci, které se neslučují s morálností, s čestností a poctivostí. Následně, když mě dědeček dostal do těch spárů, tak mě vrátil do života. Začal jsem chodit na učiliště, začal jsem znova sportovat, hrát fotbal. A to, co se se mnou stalo na učňáku, bych nikdy nevěřil, kdy z dacana, raubíře ze základní školy se stal vzorný učeň, vyučen s vyznamenáním jako nejlepší učeň učiliště. A děda mě ukázal vlastně, co to jsou morální hodnoty, co to je vážit si lidské práce, co to je vydělat si ty finance za pomocí práce, jakým způsobem se má člověk stavět věcem k životu, že člověk nesmí podléhat všem těm věcem, co v tom životě takzvaně na něho útočí, a že je potřeba jednat s určitým nadhledem, rozumem, ale nebýt takzvaně přes příliš úslužný a především v tom životě rozlišovat. Můj dědeček mě naučil ty zásadní morální vlastnosti v tom životě a vysvětloval mě to ku příkladu s jedním prvních takových věcí, který jsem se dostal do takového rozumového konfliktu. Bylo mi tehdy taky nějakých 13 let. Tak mě děda vysvětloval, co to je v té Bibli, když se řekne on po mně kamenem, nebo on po tobě kamenem, ty po něm chlebem. Samozřejmě tohle jako 13-letý kluk těžko nebo vůbec človíček v tomhle věku může pochopit. A já, protože jsem se narodil v té strašné, šílené, nejhorší době, co jsme tady kdy zažili, a to je ten socialistický režim, ten strašně totalitní, nesvobodný, tak já dneska říkám socialistické zřízení, tak já jsem měl v hlavě, že jo, tenkrát byly potraviny, byla takzvaná jednota, takže já jsem říkal dědečkovi, dědo, prosím tě, takže mě můj kamarád rozmlátí hlavu šutrákem a já mu půjdu jako do jednoty koupit chleba, jo. A děda samozřejmě se tomu usmál a říká, ne Jirko, takhle to není. A teď já ti to vysvětlím. Je to o tom, že když ti někdo ne zrovna musí rozbít hlavu kamenem, ale že ti někdo ublíží, třeba tě zraní, jakoby vnitřně, to srdce tvoje, někdo tě podrazí, udělá na tebe podraz, tak ty se mu to nebudeš snažit oplatit, ty se mu nebudeš snažit pomstit, ale ty mu ukážeš tu cestu, že právě se mu nepomstíš, což takovej člověk většinou očekává, že ten druhý bude útočit a že se mu pomstíš. A to je to, že mu ukážeš tu cestu a to je to tím chlebem. Takže mimo jiné, tady tohle jsem já, že ctím určité zásady, i když se to některým nezdá, protože mě víceméně lidé na této scéně těžko můžou říct, že mě znají. Těžko to můžeme říct vůbec o lidech, kteří jsou kolem nás, kteří nějakým způsobem vystupují. Nemůžete říct, že toho člověka znáte. Jo? To prostě takhle nejde. Vy ho můžete poznat až za předpokladu, že se s ním setkáte osobně, že s ním hovoříte, debatujete, kdy člověk nemá vlastně potřebu na toho druhého útočit, protože jdete do běžné konverzace z očí do očí. Většina lidí, když je to z očí do očí, vám není schopna říct to, co vám někdo napíše na Facebooku. Není schopna místo toho mračícího smajlíku za vama přijít a zlomit vám nos, jo?
to takhle prostě nefunguje. A já mám zkušenosti s tím, že já nemůžu říkat, jaké procento, kolik lidí a tak dále, kteří se se mnou posléze setkali a mluvili se mnou takzvaně z očí do očí, tak pochopili, že ten Facebook a to, jak já na tom Facebooku vystupuju, jak kolikrát emotivně jsem úplně bez sebe třeba, nedokážu zvládat ty svoje emoce, a to především z jednoho prostého důvodu, a to je nespravedlnost. To jsou lži, to je ubližování druhému, zneužívání cizí práce, prostě nespravedlnost po všech stránkách. Ty věci, co jsou nemorální, amorální, to jsou věci, které mě rozčilují a při kterých už takzvaně, když to překročí určitou mez, tak jsem schopný třískat do volantu v tom autě a jsem schopný řvát a být sprostej a být vulgární. Ale pak jsou právě takové ty případy, kdy se s tím člověkem potkáte osobně a začnete s ním mluvit a já doufám, že se nebude zlobit a myslím si, že už to je, nebude se zlobit, už je to ve známosti dost dlouho, si myslím. Takový poslední případ byla Peťa Rédová, kdy se stalo to, že já jsem s Peťou Rédovou nebyl za dobře, mě vadil určitý způsob jejího vyjadřování a to se mi taky i napsal kdysi. A Peťa na to víceméně nereagovala a psala mě pod komentáře lidí takový ne zrovna hezké zprávy, které by se nebyly vulgární v žádném případě. Peťa Rédová není vulgární, ona nepoužívá černohorštinu. Ale psala tam v takové té ironii, jo, o mně a nazvala mě extremistou. Já jsem tenkrát s Peťou Rédovou tam rozvedl, nebo chtěl jsem rozvést debatu, Peťa na to nereagovala. A to mě samozřejmě vadí, tohle mě vadí. Jestliže člověk druhého osočí, dostane tam tu odpověď a na to nezareaguje, tak mě tohle z toho vadí. Každopádně jsem to nechal být, ovšem natočil jsem takové krátké video, kde jsem se o tomhle zmínil, protože to je další věc, co lidi netuší, většina vůbec na to neslyší. Já na rozdíl od mnohých a mnohých jiných neřeším věci po soukromých zprávách, nepíšu naprosté, teď bych mohl použít zrovna takové jedno imperativ, takové sprosté slovo. Takže nepíšu po soukromých zprávách, nepíšu ty naprosté, víte, co myslím, nesmysly, jo, zlé věci a pomluvy, ale s těmi lidmi, a můžete, kdybyste psali do komentářů jakékoliv jméno, který vás napadne, s kterým nesouhlasím, tak já vám řeknu, že s tím jsem mluvil po soukromé zprávě tak a tak, tehdy a tehdy, že jsem mu telefonoval, že jsme spolu mluvili a že ten dotyčný prostě si nedal říct. Nebyl ochoten víceméně k nějaké konverzaci, stále si stál za svým. A potom následně z toho vznikají tady tyhle ty nezhody těch věcí mezi námi, kdy já už to dávám veřejně. To je to, co lidé nevědí, že já se snažím ty věci nejdřív řešit soukromně, a to je to, co mě spoustu lidí vyčítá taky, a neví o těchto věcech. Neví. Většina lidí soudí, aniž by věděli. Tak to je třeba taková jedna z věcí, co prostě já dělám. No a s tou Peťou přišla věc, kdy Peťa Redová měla určitý zdravotní problém a nebudu jmenovat, člověk mě volal a říká, Jirko, já vím, že s tou Peťou nejseš dvakrát za dobře, ale ty přijedeš do Brna. Nemohl bys Peť zařídit, domluvit se na Žluté vodě a té Petě to dovést? No Ježíš Maria, to jsme zase úplně někde jinde. V tuhle chvíli, dejme tomu, člověk, s kterým nejsem za dobře, a můžu klidně říct, že to může být i můj nepřítel, tak v tuhle chvíli prostě tyhle věci. Pokud člověk ví, co to je morálnost, ví, co to je lidství, tak tyto věci jdou bokem. To se bavíme úplně o něčem jiném. To není politika, to nejsou politické názory, to není tohle to odporné bahno, to je lidství. Takže pro mě bylo naprosto samozřejmé, že i když ta Peťa tím nějakým způsobem proti mně útočila,
Takže tohle to dám bokem a že samozřejmě jí pojedu pomoci. Takže díky Jakubovi Šťastnému jsem sehnal vodu žlutou v Brně, on měl udělanou, tu jsem vzal a samozřejmě jsem to dovezl Petře. Peťa mě přivítala teda a já říkám, že bude dobré, když bych jí to vysvětlil, ale že mezi dveřma se to nedá. Takže jsem šel za Peťou domů, no a mimo jiné tam měla tenkrát, protože byly volby do Senátu v plném proudu, měla tam svoji kamarádku. A tak jsme se tam začali, jako nejdřív jsme vysvětlili tu žlutou vodu a já chtěl odejít. Peťa mě nabídla minerálku a pak mě říká, a nemohl by se tady chvíli zdržet, já bych se tě chtěla na něco zeptat. A tak jsme s Peťou a začali debatovat. A tak, jak to většinou bývá, když já začnu mluvit, tak prostě mluvím, mluvím, mluvím. Jo? O tom, Vašku, kdyby spotřeboval, měl jakoukoliv věc, prosím tě, normálně mě můžeš přerušit, není problém, můžeš mě vskočit do řeči. Jo? Kdyby cokoliv, dotaz Úplně v pořádku, diváka. úplně v pořádku, Jiříku, tady tohle je o tom, aby lidi poznali tebe. Takže já mám Dobře, přichystané dobře. samozřejmě, otázky, ale bedlivě poslouchám. Jo, máš, Dobře, já jenom prostě, aby bylo jasno, prostor, jo? určitě, je to prostor Takže odpovědět. bez problému přerušit, skočit mi do řeči, já se tady z tohohle nebortím, jo? Nehrotím, nevadí mě to. A teďka vlastně s tou Peťou jsme mluvili a teď já mluvím, mluvím, mluvím a teď ta Peťa na mě jako kouká a ne, že ta Peťa, ale ta kamarádka nejdřív. Ale vy jste úplně někdo jiný. Já říkám, jak někdo jiný? No, vy v tom Facebooku někdy prostě působíte jako naprostý šílenec, ale vy tady mluvíte úplně v klidu, rozumně. Se vším, co tady vlastně říkáte, já nemůžu říct půl slova a vlastně s vámi ve všem souhlasím. I když třeba tenhle názor není úplně to, že bychom takhle v tomhle jako se shodli, ale i v tomhle chápu, že proč s tím ne, anebo o ním nesouhlasíte, jo? Nebudu říkat s čím, to není podstatné. A teď ta Peťa dospěla k tomu stejnému. K tomu stejnému. A já říkám, a proč bych se měl chovat tady teďka s vámi, tak jak na tom Facebooku? Vždyť vy nejste moji nepřátelé. Vy na mě neútočíte. Tak já nemám důvod být emotivní, rozladěný, být na vás nepříjemný. Proč bych to dělal? A o tom to celé je. Lidé soudí, aniž by věděli. Lidé soudí, aniž by chodili v tvých botech. Lidé soudí na základě něčeho, někoho a dokonce lidé věří všemu, co jim někdo napíše v nějaké zprávě. Lidé jsou schopni věřit tomu, že někdo řekne, že mě ovládá pět nějakých lidí cizích, jo? A pak se diví, že si z toho udělám legraci a řeknu, že mě ovládá měsíčník z východu, slunečník celosvětový, větrník celosvětový, že ten mrakomor je taky občas u mě a že večernice mě a nebudeme. Jo? Takže lidé se tomu diví, že si z toho dělám legraci. Lidé se diví, že si dělám legraci z pana Zítka. Lidé se diví, že si dělám legraci z Jany Peterkové a z dalších. Vy ty lidi neznáte tak, jak je znám já. Vy je znáte převážně jenom a jenom z toho, nebo takhle, lidé je znají jenom a jenom z toho Facebooku, tak jak lidé převážně znají mě jenom a jenom z toho Facebooku. Já říkám, lidé jsou v tom vnějším velkém kruhu, já jsem v tom vnitřním, v tom menším kruhu. Já s těma lidma se stýkal, já s nima se snažil spolupracovat. My jsme se bavili, já jsem je viděl vystupovat při různých jednáních. Vím, jak smýšlí, vím, jak hovoří, vím, jak jednají. Víte co? Neokecáte. Neokecáte mimiku těla. Neokecáte to, kam se díváte, když s někým hovoříte, jak pohybujete hlavou, očima, co děláte s rukama, kam prostě uhýbáte pohledem. To neokecáte. Neokecáte, když se šklebíte, jo, a tyhle věci prostě to na tom člověku vidíte. A to spousta lidí tohle z toho neumění, ale prostě tuhle nianci toho lidství, té povahy toho člověka nevidíte, jo. Vy prostě budete věnovat, nebo takhle, lidé soudí podle toho, jak ten člověk je na tom Facebooku, jak on vystupová a jak hovoří.
A já furt tomu nerozumím, že pořád lidé dávají na to, jak ten člověk hovoří. A vůbec nejdou do hloubky těch věcí a neřeknou si, co ten člověk vlastně kdy tady udělal. Něco fyzického, něco hmatatelného, opravdu něco dokázal. Nebo on pořád jenom hovoří. A teď prostě tyhle věci lidé nesrovnávají, jsou těmi ovcemi, jo? A víceméně každý ten člověk tady na téhle scéně, když vystrčí ten svůj obličej, ten svůj nos a začne prostě vysílat ty signály, ty jasné signály, začne vysílat do té společnosti, tak každý z nás na sebe naváže určitou skupinu lidí. A těm lidem to stačí a žijou tady v téhle z té rovině tohohle z toho člověka a jsou jakoby v té ohrádce. Každý z nás, ať již já nebo kdokoliv jiný, přitahujeme určitý okruh lidí. Je to na základě sympatií, je to na základě i intonace hlasu, prosím vás. Je to na základě toho, jak ten člověk hovoří. A z tohohle z toho ty lidi na tohle reagují, a v tu chvilku ten dotyčný, když tohle to ví a zná, tak dokáže s těmi lidmi i docela dobře manipulovat. To je naprosto běžná věc. Ale ty lidi to ne, že nevědí, tuší, já sám nevím. Každopádně já prostě za těch 8 let, co tady jsem, tak jsem poznal spousty lidí. Spousty lidí. Poznal jsem nejenom, jak vypadají, ale jak jednají, jak dokážou jednat v různých situacích. Protože to byly desítky a desítky hodin, s kterýma jsem s nima strávil. Ať už to byly besedy, porady, schůzky, demonstrace. A tak poznáváte ty lidi i, dejme tomu, v takových těch vypjatých situacích. To naprostá většina z lidí, co pozoruje ty rádoby aktivisty, nevidí, nezná a nemůže hodnotit. Ale bohužel je to stejný, jak v té politice. V té politice každý ten politik má to stejný, co ten aktivista. Nějak vypadá, nějak mluví a na sebe naváže určitý druh lidí. Udělá si opět ten svůj chlíveček. V této zemi, nebo ne v této zemi, v této době, ale jo, Česká republika, Slovensko je specifický. Jsou tady specifické věci, podmínky oproti třeba Polsku. V České republice už třeba, abyste pochopili, o čem mluvím, je to náboženství. Polsko se dá sjednotit, spojit díky tomu, že Poláci jsou víc věřící, než je Česká republika. I Slováci jsou podle mě víc věřící než lidé v České republice. A Moravané jsou víc věřící než lidi v České republice. Takhle to máme prostě poskládané. A takže v tom Polsku, když se podíváte, ty demonstrace a tohle, oni mají určitou možnost, určitý spojovací prvek. V České republice není. V České republice tento prvek není. Lidé tady volají po vůdci, potom lídrovi, ale neuvědomují si jednu podstatnou věc. To není možné. V České republice nemůže být ten jediný, jo, ten jediný, protože když bychom to porovnali s dobou minulou a já hodně dávno, jo, a budu se bavit o Jan Žižka z Trocnova nebo Jan Hus, tak my po tomhle voláme, ale my si neuvědomujeme jednu věc. Tam nebyla TV EU Česko, tam nebyl rozhlas jednička, tam nebyli manipulátoři CZ, ty vole, tam nebyl Šafr se svým Fórum 24, tam nebyl hlídací pes a všechny tady tyhle ty neziskové organizace, které tlačí do toho prostoru mediálního, já nevím co všechno. Tohle tam nebylo. Lidé za těch 34 let, co to letos bude v listopadu, tak ty média se staly jejich guru. Televize je názorem
rozumem toho člověka, který se na to dívá. Člověk, který se dívá na televizi, přijímá ty informace, tak ta televize určuje, co si má myslet. Ta televize mu ukazuje, co si má myslet. A ta televize říká, co je pravda. A na základě toho se lidé rozhodují. Takhle lidé myslí. Kritické myšlení šlo pryč. A to stejné, co je Česká televize, to stejné je Facebook. Tyhle sociální sítě, všechno jedno vedle druhého. Lidé věří tomu onému toho, co slyší, co se jim líbí. Tím pádem je tady spoustu skupinek, je tady spoustu lidí a něco kolem sebe vytváří. Takže jediný lídr, že by tady něco spojil, je prostě blud. Je to naprostý blud. Protože není šance. A to je přesně, jak řekl Vašek na začátku, tak máte tady toho Černohora, který ho tady spoustu lidí nesnáší, protože je takovej a makovej. A tak máte tady další, nebudu jmenovat, který jsou takový a makový a ty nesnáší toho a ty nesnáší toho. Víte, jaký je jeden z mála rozdílů mezi mnou a těmi všemi ostatními? Běžte na stránky Jiří Nezdolný Černohorský a začněte se tam chovat takovým, dejme tomu, způsobem, že budete ty ostatní jako být na ně nezdvořilí, neslušní, tak já vás, nebo takhle, dejme tomu, že byste byli na místách, byli jste by na mých stránkách, budete mý příznivci, jo, mý příznivci, a teď prostě tam bude někdo, kdo ten příznivec nebude a začne být ostrý a přitom ten, co se mnou nesouhlasí, je, dejme tomu, korektní a slušný. Já ty lidi tam po určitou dobu nechávám, já je neblokuju hnedka. Za názor proti mně, který je slušný, který mě neuráží, já je neblokuju. Já hnedka, že bych každýho zablokoval, ne, to nedělám. Naopak, když jste příznivec a dejme tomu, že i vás znám, a teď vidím, že se tam nějakým způsobem chováte, který už pro mě se mi nezdá a nelíbí se mně, protože to nevytváří nic dobrého, tady tyhle ty zbytečný žabomyší války, tak já jsem schopen i toho, s kterým si píšu, třeba po soukromých zprávách, tak mu říct, tak tohle nedělej, nech toho. Já tě prosím, já tě žádám, tohle je zbytečný, nedělej to. A většinou se stane, že ten člověk, jo, Jirko, máš pravdu. Ale taky se někdy stane, víš, co mě můžeš, já si budu, říkám, dobře, tak se mě hezky pápá. A je mi jedno, že ten člověk se mnou souhlasí nebo ne. Já si nebudu pěstovat ovce. Já lidem říkám, nelíbí se vám něco na tom, co řeknu, tak mi to napište. Pojďme o tom diskutovat. Buďte ke mně konkrétní, co se vám nelíbí, co se to... A já jsem schopný tohle rozebrat. Ostatní, naprostá většina, pic, blok, bác, nazdar, nesouhlasí. Já to si nevymýšlím, to tak je. Řada lidí mě to píše, že u něho a u toho, no Jirko, máš pravdu, tam nemám šanci napsat, jo, a já jsem to napsala slušně a hnedka mě zablokovali. Já jsem se zeptala na to a slušně a hned mě zablokoval. Tohle lidi taky nevidí, tohle ty lidi také nehodnotí, neznají. A teď to rozdělování, já už jsem to mockrát a mockrát vysvětloval. Tohle rozdělování, co tady je na té scéně, tak to není díky tomu, že já takzvaně řeknu, co se mi nelíbí, co považuji za nesprávné, co považuji za nečestné a nemorální. Ne. To je díky právě tomu, že tady si každý vytváří ty svoje vplývečky. A je to díky tomu, že být přístupný ke kritice spousta lidí neumí. A je to i díky tomu, jak jsem řekl, že když to se snažíte vyřešit soukromně, tak to vyřešit nejde, protože dneska ti vlastenci si každý založí svoji stránku, tohle iniciativu a bác a mám tam transparentní účet a podpořte mě. Já jsem tohle nikdy neudělal. Tohle jsem nikdy neudělal. Nikdy jsem neudělal to, že jsem udělal tu iniciativu a podpořte mě. Ne. Na začátku, ať to bylo, i když to bylo Česu a Respekt, tak jsem do toho nejprve já investoval svoje peníze. Nikoho jsem o nic nežádal. Mám to i v
dejme to, převedu to do práce, mám to i v práci. Já mám nějakou nabídku, mně ta nabídka nepřijde úplně optimální, ale já ji přijmu s tím, že nejdřív ukážu, co umím, jaké jsou v té práci, jestli jsou precizní, jak umím pracovat a tak dále. Prokážu to, dokážu to, ukážu, co jsem zač, jaké mám svoje vlastnosti, jak umím pracovat. A teprve potom řeknu, podívejte se, tak, jak se vám práce líbila, ano, ne, tohle, výborně, ano, je to v pořádku, říkám výborně. A já bych si chtěl promluvit teďka o výši toho platu. Chtěl bych si promluvit o tom, jestli je možné proplatit tohle a tohle. Takže teprve potom, tady na téhle scéně to tak není. Tady někdo přijde, natočí video, založí si toto, prásk, vlastenecký účet, transparentní, takhle se to dneska poznává. A to je jedna z věcí, které já považuji za špatné. A proto já proti tomuhle z toho jsem schopný vystoupit. Ale zase, takový poslední, jeden z posledních příkladů byl Tomáš Čermák a Patrik Tušl. Když přišli s těmi červenými mikinami a na zádech měli napsané ministerstvo vnitra. Tak jsem s nima mluvil, s obouma dvouma. Neslyšeli na to samozřejmě. Na tohle málo kdo slyší. Jednomu i druhému jsme se bavili spolu a já jsem jim nabízel, říkám, pojďme to dělat společně. Pojďme to dělat společně. Říkám, nebude problém, když budeme spolupracovat spolu a domluvíme se na nějaké akci, vy tam pojedete, tak já mám potom možnosti z toho transparentního nebo běžného účtu proplatit ty náklady. A můžeme se bavit i o tom, že třeba zaplatím, já nevím, třeba 150 korunami na hodinu a budete tam 3 hodiny, tak i tohle je možné zaplatit jako tu práci, protože to, co tady děláme, dělá, dejme třeba nebo pár lidí, co tady dělá na téhle scéně, odvádí určitou práci. Ale to neberu tu práci to, že teďkom tady mluvím k vám, Vašek Sogel mě pozval tady do občanského řetězce, a teď já si řeknu tak, teď už to máme 30 minut, začali jsme v 9, skončíme o 9:30, no já teda tady s váma hovořím, průměrná cena videa, co jsem pochopil na vlastenecké scéně, je 450 až 500 korun za hodinu, nemusím vykládat, kdo tuhle cenu vymyslel, doufám, a tak řeknu, dobře, skončíme v 10 hodin, tak já budu hodnej a Vašku domluvíme se na 900, jo? Kde to vezmeš, mě nezajímá, protože já s tebou hovořím 2 hodiny a to je práce, jo? Já sedím tady na prdeli, malý moment, sedím tady na prdeli, pardon, na zadnici, sedací, sedínka, jo? A hovořím, tak to je ta velká vlastenecká práce a já ju chci zaplatit. Tak takhle ne. Tohle pro mě neexistuje. A já prostě to tak mám a tím pádem s tím nesouhlasím a řeknu to jednou, řeknu to po druhé. No a po třetí už to jde ven. Protože já to mám za nemorální. Jo? To, že spousta lidí ne, tak za to já nemůžu. Ale tak, jak vy máte svůj názor, já mám svůj názor a já můžu ten svůj názor vyslovit. A tady by se možná dalo polemizovat o tom, že rozděluji, jo? Že rozděluji. Jenže problém je v tom, že já jsem mockrát už přemýšlel nad tím, jak to udělat, abych teda nerozděloval. A nic jiného mě z toho nevyšlo, než udělat s těma lidma, se bavit, dát jim třeba takzvaně druhou šanci a říct, tak podívejte se, tady máme tohle, tohle, tohle a dopadlo to takhle. Myslíte si, že to je správné? Myslíte si, že řada lidí tady z téhle z té scény s váma začne mluvit a uzná to? A že řekne, no asi ne, asi to správné není? Ne. Já nevím, co je pro spoustu lidí, co považují za čestné a morální. Já to mám nějak nastaveno. Tady prostě vzniká určité tření. Bohužel já jsem dlouhou dobu nechápal, že já vlastně tím, že se snažím lidem ukázat to, co považuji za nečestné a špatné na této scéně, že dělám určitou chybu.
A nedal jsem si dohromady, že vlastně jsem si tu chybu i odůvodnil, že jsem řekl, proč vlastně, nebo tak, že jsem vlastně sám si řekl, aniž bych to věděl, proč se to nedaří. A je to bohužel to, o čem se bavíme celou dobu, a tady zase můžeme připomenout Českou televizi, média a tyhle věci, že lidé jsou ovlivňováni a vytváří si ten svůj vlastní názor. A teďka, jak bych to, Víš, říkám tady, já ti do toho skočím trošičku, no. protože tady tohle z toho vlastně tam, kam ty míříš, jestli se nepletu, tak já myslím, že my jsme si telefonovali, myslím včera nebo předevčírem, jsme si telefonovali a já jsem se tam z toho to právě o něčem podobném bavil. A já mám takový pocit, že třeba u nás třeba v tom řetězu je to tak, tady jsou lidi opravdu směsice velké, jo, ty řetězci mi dají za pravdu, tady jsou lidé, co podporují tebe, jsou tady velcí podporovatelé tebe, ostatních a tak dále. A my v těch oknech, které máme, tak se snažíme právě tady tohle to téma rozebírat. Jo? Jsou tam lidi, kteří třeba podporují paní Peterkovou, jsou tam lidi, co podporují Pavla Zítka, jsou lidé, kteří podporují tebe, jsou lidé, kteří jsou úplně neutrální. A vlastně, když ten řetěz začínal, tak já jsem se vlastně snažil několikrát oslovit i tebe, ale samozřejmě to bylo po SMS zprávách a v Messengeru, kde a důvod jsem ti říkal, já ho tady řeknu i do eteru, ten důvod je, vlastně my jsme s tomu oba dva zasmáli těch pár dní zpátky, to byl obyčejný strach. Obyčejný strach z tvojí reakce na to, že jsem tady vytvořil něco a To ano, to jsme si říkali. A já jsem v nějakém tom videu viděl, kde si říkal, Ježíš, zase nový kraviny se někde vytváří, jo. Takže vlastně tady ten, i ten obyčejný strach může být důvodem toho, že si lidé nezavolají a nesnaží se o ten kontakt prostě dál. A tady, Čemuž já když po tomu jedné přidáme, stránce rozumím. tak a když tomu přidáme tu mainstreamové média, jako je ČT1, Nova, Prima a tak dále, tak se vlastně není čemu divit. Potom se podíváme někde dál a zase, jo, tam někdo plíve. A to znamená, tady byla ta doba, vlastně, kdy začínal řetěz, tak byla doba, kdy se ta scéna strašně hádala. Ale opravdu strašně hádala. A já jsem prostě chtěl vědět, jaké jsou ty myšlenkové pochody, protože ten web vlastně a celý řetěz, to je vlastně vzdělávací. Já tomu říkám vzdělávací web. Proč? Protože se snažím pochopit od každého člověka, ať je to zastánce Jany Peterkové nebo jo, Pavla Zítka, proč nejsou schopni přijít třeba na chuť Jirkovi Černohorskému. Protože ve finále, co jsem se tak dozvěděl nebo na co přicházím, tak je ta nevědomost. To je ta nevědomost a takové to, tak jak jsi to pojal vlastně, že jsou někde nějaké ovce. Ale ono to tak je, ono to, ti lidi to nechtějí slyšet, ale to je realita. To je prostě realita, ono to je většinou zaslepené. A ne, protože oni říkají, že on je špatný, tak já do toho nejdu. Ale sami si to neuvěří. Sami prostě nevyjdou ven a nezeptají se. Vašku, ono tyhle ty debaty většinou končí právě na těch argumentech. U mě je to vždycky tak, že když mě někdo napíše, že jsou takovej makovej, tak já nemám problém. Kolikrát opravdu jsou lidi i vulgární a lidi se můžou na tom přesvědčit, že já prostě i s těmito lidmi jsem schopen komunikovat. A dřív jsem to dělal ještě mnohem častěji, jo? A občas se mi dařilo toho člověka jakoby přetáhnout na tu svoji stranu. Ale to je o ničem. Jo? Protože jedna z věcí, co se tohle týče, tak když ty přesvědčíš člověka, tak vzápětí ho může přesvědčit někdo jiný. A tady je jediná cesta, že ten člověk sám se přesvědčí o tom, že ten či onen je, jak bych to řekl, není ten s tím správným člověkem, a že to, co dělá, tak není správné, a že ten druhý člověk následně za pomocí těch činů, jo, a svého chování a svého postoje, tak on se na základě tohohle z toho přesvědčí, jo, tak tenhle ten člověk se mi líbí, tohle z toho můžu říct, že je rozumné, a tímto způsobem vlastně lidé takhle, takovýmhle způsobem se lidé můžou dát, dejme tomu, dohromady, tak, aby to mělo smysl. Aby to mělo smysl. O čem se zbavil, ten strach a tak dále, ono to vyplývá, je to právě to, že i určitý způsob nebo druh té autority, jako, jo? Že ten člověk prostě vystupuje nějakým způsobem a je, jo, já to takhle ale neberu, jo? Já prostě se na to dívám i trošičku jinýma očima
A tady, abych to trošičku vysvětlil, tak je to, když já hovořím o určité popularitě toho člověka, každý říká na sebe, navážeš nějaký ty lidi, máš nějakou tu popularitu, tu sledovanost těch virtuálních vojáků. A teďka jde o to, jestli jsi schopnej tu popularitu, kterou získáš a ty lidi vlastně jsou kolem tebe, tak tu popularitu vložit do toho společného, aby se ty lidi propojili. A nebo tu popularitu využíváš jenom pro sebe, aby ti ty lidi posílali ty peníze. Já mám prostě s tím problém. Jo, pro mě je totiž jasná věc. Mockrát jsem to už říkal a mockrát to opakuju ve svých živácích směrem lidem. A to je to, že ten příklad, uvádím tu naši Českou republiku, naše Československo, naši vlast, naši zemi, náš jediný domov, který jsme kdy měli, zatím, dejme tomu, máme, ale my ho mít nemusíme. A já to dávám na příkladu toho, že dneska víme, že Česká republika, ten dům, je v naprosto dezolátním stavu. Je to konstrukce, základy, katastrofa. Ten dům se nedá jakýmkoliv způsobem opravit. Ten dům se nedá jakýmkoliv způsobem rekonstruovat, protože je to postaveno na špatných základech a berme to tak, že ty dobré základy zmizely 1.1.1993 a ty nové základy jsou teda od toho 1.1.1993 a na těch jsme začali stavět ten dům za pomoci pravdy a lásky, která zvítězí nad tou lží a nenávistí, za pomoci volné neviditelné ruky trhu. Na základě tohohle jsme začali stavět ten dům, kdy teda máme tady to podnikání, máme tady ty svobody a máme tady tu demokracii a ty práva. A najednou zjišťujeme, že žádnou demokracii nemáme, že žádné svobody nejsou, že nemáme žádné práva a že všechny tyhle věci byly pofidérní a že žádná volná ruka nezafungovala, že dneska lidé nemají ty příjmy, jak jsme měli mít za 7 let v tom Německu nebo v Rakousku, že lidé jsou chudobní, že tady jsou lidé, kteří páchají sebevraždy, že nemáme nic z toho, že by tady lidé a aktivistická scéna je toho naprosto jednoznačným příkladem, že ta pravda a láska zvítězila nad tou lží a nenávistí. A tohle všechno, co jsem vyjmenoval, jsou ty základy toho domu. My je nemáme. Do toho základu toho domu přišly věci, které tam nepatřily. Lež, pokrytectví, přetvářka, polopravdy, lhostejnost. Tohle je v těch základech z roku 1993. Jak to dopadlo, dneska všichni vidíme. Volba prezidenta a máme tam dva bývalí komunisty a nic s tím nenaděláme. Nemůžeme to spravit, nemůžeme to zastavit, nemůžeme zavřít dveře, nemůžeme otevřít okno, aby jsme to vyprášili. Nic z toho nemůžeme udělat. Protože tomu domu nejste schopni zavřít dveře, protože ten dům žádný dveře nemá. Tomu domu neotevřete v okna, protože ten dům má skřížený prasklý základy a dům je skřížený. Ten dům, vlastně vy ho ani nemůžete tohle to vzít do kamen a spálit to, protože spadl komín a ten komín nemá tah, takže vám ty kamna nehoří. A já tvrdím, že jestliže chceme, my všichni společně, chceme vybudovat ten dům, aby vydržel, protože tak, co chceme, co očekáváme od toho domu? Od toho domu očekáváme především to, že bude krásný, precizní, bezpečný, že tento dům do něho nepoteče, že když budeme potřebovat otevřít okna na jaře, tak je bez problému otevřeme, že když budeme chtít uvítat hosta, otevřeme dveře, ale než toho hosta uvítáme, tak se přesvědčíme, jestli je to ten host, který ho chceme vpustit a ty dveře jsou bezpečně zavřené. Takže chceme, aby ten dům, říkám, byl bezpečný, aby byl kvalitní, aby vydržel bez toho, aniž bychom museli ten dům zasahovat pro Boha do té konstrukce.
tohle chceme. Jak ten dům však chceme postavit, když do těch základů po mně lidi chtějí, a to je to, co se spoustě lidem nelíbí, musíme se všichni spojit. Jak se chcete spojit s lidma, kteří si účtují za to, jen tam mimochodem, že to 3/4 hodiny, jo, takže si připrav nějakých 350 Kč. Účtují za videa peníze, prosím vás. Jak si chcete prostě spojit s lidma, kteří si z vlastenectví udělali biznis, prosím vás. Jo? Jak si chcete spojit s lidma, o kterých víte a prokážete, že prokážete, že lžou. Jak se chcete spojovat s lidma, nebo respektive stavět dům s lidma, kterým je tohle stol hostejné. To prostě není možné. Spoustu lidí za tohle nemá rádo, ale já jsem tesař. Já pracuji ve stavebnictví, jsem v tom vyučený. A myslím si, že nepotřebujete být úplně kovaní v tom stavebnictví, aby si člověk uvědomil, že ty základy toho domu opravdu musí být precizní, musí být kvalitní. Nemůžete tam dát něco, co tam nepatří. Nestačí těch bezmála 34 let? Ono to nestačí, takže nechcete rozlišovat, nechcete hodnotit. Bohužel já nemám možnosti, jakým způsobem to jinak lidem vysvětlit, než tak, jak to vysvětluju. A já jsem, jak jsem to nedopověděl, tak to, co jsem chtěl říct, tak já jsem si odpověděl na to, proč se to nedaří a jakou tu chybu dělám a proč ji vlastně dělám. Protože ať se to lidem líbí nebo nelíbí, a jen tak mimochodem, já jsem to řekl i o sobě, že nejsem zcela politicky gramotný, že to nejde, že nemůžete být takzvaně té politicky naprosto vzdělán, protože život, běžný náš život, nás lidí, rodin, dětí a politika, to jsou dva naprosto jiné vesmíry. My jsme se o tom i s Vaškem bavili. Teď to říkám vám. Jsou to dva naprosto jiné vesmíry. Proto já jsem vlastně nedocenil a vlastně nepochopil, že je to ta odpověď na moji otázku, proč to nejde. Naprostá většina lidí v České republice, 95% lidí je naprosto, naprosto politicky nevzdělaných, negramotných. To všem není ta věc, že by ti lidé byli hloupí, že by nebyli potřební pro život, že by něco nedokázali, že by nebyli intelektuálně na výši a tak dále a tak dále. To se totiž bavíme, říkám, o tom životě. Bavíme se o tom, že je tady šikovnej klempíř a tak dále, ale tu té politice nerozumí. To není žádná urážka. I já říkám o sobě, že jsem politicky negramotný do určité míry, ale jsem politicky gramotný víc než spousty jiných lidí, kteří v té politice tak dlouho nechodí, kteří se probudili až za dob covidu. A ne, když jsme se bavili o tom, že Evropu ohrožovali a ohrožuje i dále a pokračuje to, a to je imigrace. Jen tam mimochodem Tomio Okamura, SPD, nám 2015 tvrdili, že nám imigraci zastaví, že zastaví islamizaci Evropy. Nezastaví. To pokračuje dál a jede to dál. Islamizace Evropy pokračuje. Pokračuje příliv imigrantů. Jo? Nezákonná imigrace. Doslova pašování lidí do Evropy. Nic nezastaví. Tyhle z ty věci, to, o čem se bavíme, tak všechno má souvislosti právě s tou politickou gramotností, o tom, jak dlouho jste v té politice. A to není o mém egu, to není o tom, že jsou egoista. Jen tak mimochodem, ego máme každý. A ego tvoří vaši osobnost. Bez ega chlap je pod pantoflák a ženská mu ty vole nařídí tamhle, půjdeš tohle, tohle a on ano, půjdu miláčku, to víš, že půjdu. Tohle je chlap bez ega. Žena bez ega je to stejný a je to chudák. Každý z nás máme tedy ego.
Co je problém, je egoismus. To je problém. Nezvladatelné ego. Je to vlastnost toho ega. To je ten náš problém. Takže tyhle věci v tom, co řešíme, nesměřuje, když já se o těchto věcech bavím a bavím se o těch lidech, ať je to ten nebo onen, a tady vy moc dobře víte, proč nemám rád pana Zítka. Proč už nebudu spolupracovat s Janou Peterkovou? Proč považuji Libora Malého za naprostého blázna? Já tohle to dokážu argumentačně všem vpálit mezi oči takzvaně na první dobrou. Já jsem vyzýval tyhle lidi, vyzýval jsem je, i když je nemám rád. A nejenom je, byl to Zdeněk Poner, byl to pan, jak mají to LVČR, legitimní vlastníci, pan Macháček, Janu Péterkovou. Já jsem všechny tyhle lidi vyzýval, i přesto, že je nemusím, že je nemusím. Pojďme společně spolupracovat na něčem, co může náš egoismus potlačit, víceméně úplně vymazat, a pojďme pracovat společně na něčem, co má podle mého smysl. A to je společenství ČSR, kde jsou stanoveny, já tomu říkám artikuly, jo? Na základě čeho jsem ty artikuly takzvaně vytvořil. V 16. století mám pocit, 17. já teďka nevím, ještě dřív, 4 pražské artikuly. Abych to přeložil, tak jak říkám, do černohorštiny, je to morální kodex. Je to morální kodex všech lidí, kteří jsou ve společenství, a na ty, co budou ve volených funkcích, tak ten morální kodex je přísnější. Jo? Ty, co budou vlastně spravovat společenství, tak ten morální kodex je pro ně přísnější. To jsou ty 4 artikuly. Pak jsou tam jasně stanovená pravidla, jakým způsobem lidé, my budeme společně rozhodovat. To znamená společně navrhovat, společně rozhodovat, určovat a tak dále a tak dále. Vytvářet to společně, naučit se společně spravovat to společenství, vytvoření té paralelní společnosti. Ne jeden ksicht, ne jeden vůdce, protože to je právě kámen úrazu. Vy fandíte tomu, ten fandí tomu, já bych mohl otočit tu písničku. Ten fandí tomu a ten zas tomu a dohromady uděláme velký kulový, jo? Ale když ten umí to a ten zas tohle a všichni dohromady uděláme strašně moc, to je prostě to je jasný. Tady není prostě o čem diskutovat. Každý politik, každý aktivista, co jede na svoje triko, nemá šanci propojit tu potřebnou většinu proto, nebo potřebný počet, potřebné procento lidí k tomu, aby jsme mohli začít tvořit tu práci pro tu změnu, kterou potřebujeme. Já to, že jsem nepříjemný, že kolikrát jsem zlej, kolikrát můžete, vy, co mě znáte, nevím, prostě zeptejte, nebo co jste třeba mě, jako byli ti příznivci, tak máte kolem sebe známý, tak se zkuste zeptat těch, fandíš tomu Jirkovi, jo, fandím, a není on na tebe třeba zlej, tak jak třeba na mě, on říká, a on vám řekne, jo, ale u nás kolikrát tak sjede, že to je úplně neuvěřitelný a já nechápu, jako kolikrát proč, ale potom on to vysvětluje a já to pochopím. A tady dochází k tomu, jestli máte tu sebereflexi, tu sebekritiku nebo ne. O čem mluvím? Mluvím třeba o tom, že já klidně řeknu, že na začátku jsem byl ta ovce. Byl jsem ta ovce tohoto systému. Byl jsem tím hlupákem. Já to o sobě řeknu, já si to přiznám, že jsem věřil. Já věřil Havlovi, jaký je to skvělý člověk. Já jsem věřil v demokratické procesy NATO, protože jsem si říkal, když do toho nepůjde NATO a nezničí toho strašného diktátora, tak do toho nikdo nepůjde. No ano,
Já jsem byl naprostej vůl. Byl jsem vůl a ovcí. V roku 2015, 28. června, jsem se probudil. Ale nebyl jsem politicky gramotný, jak jsou dnes. To, co jsou dnes, vytvořilo těch bezmála 8 let téhle z té mé činnosti. A znova opakuju, díky tomu jsem poznal spousty lidí a já je znám, na rozdíl od vás, kterým jenom tleskáte za to, jak vystupují na Facebooku. A jste schopni tím stejným způsobem odepsat druhého, který vlastně vystupuje také na tom Facebooku, ale nemaže vám ten med kolem huby a je kritický. S tím bohužel v této době, jak bych řekl, se nedá nic dělat. Nedá. Teďka... Děkuji, že ti do toho zase skočím. Určitě. Já se chci jenom zeptat, já mám takovou otazečku, protože jak já to tak poslouchám, a spousta těch lidí samozřejmě může říct dneska, no jo, ale ten Jirka, a co když on... Já jsem ti to říkal, myslím, i v tom telefoně, co kdyby to ti lidi, když už teda nic, ať jsou to příznivci, koho chtějí, a proč ti lidi to nevyzkouší aspoň na těch 5-6 měsíců? Ale... Na půl roku, pojďte. Jo, tak jak já jsem to říkal už několikrát vlastně u nás v oknech, kdyby každý vlastně tady ten, protože já jsem zastánce toho, že i když je třeba někdo má názor na Peterkovo takového makový, tak třeba teďka to, co dělá s tím Louis Packard, si myslím, že by si zasloužilo nějakou podporu. Jo, neříkám, že ona jako člověk, ale ta věc, s kterou tam do toho třeba šla, tak tohle si třeba myslím, že díky tomu, že jak jsi mluvil o tom egoismu, tak díky tomu se třeba taková věc nepodpoří masivněji. A tady zrovna i to ČSR, tak jak to nyní, já jsem se dneska znova ještě díval na ty stránky, taky jsem je dával k nám na stránky, ať tam visí, ať to tam je, ti lidi mají ten přístup i u nás. A tady právě pro ty, kteří si to nechtějí číst, ty už jsem zmiňoval i ve svých videích, je to i v hrané verzi, myslím, tam je to video, že? To kde se to... Jo, vaše rada teďka pracuje s dalšími lidmi na tom, aby se ty články, které tam jsou, tak aby byly v mluvené podobě. A mně se to hrozně líbí. A tady je třeba to, že kdybych to bral jako ten předseda a že teda to patří mně a že je to moje, tak věřte tomu, že to budu chtít namluvit já. Jo, já jsem ten nejlepší, já jsem skvělej, mě lidi znají, tak to budu mluvit já. Ne, vůbec ne. A já jsem s Vaškem okamžitě souhlasil, když mě řekl, a možná i v tom Vaškovi je taková trošičku ostych, jako se na to zeptat, nevím, jo, prostě někdy u toho Vaška to jako kdyby trošku cítím. A on taky, jako, že jestli teda ta paní, a já říkám, no jasně, protože to prostě není o mně, tohle není o mně. A to, co ty říkáš, Václave, proč to ty lidi nevyzkouší? Já nevím. Já ti akorát můžu odpovědět. No. Právě, a to je právě to. No to je právě, já jsem chtěl to jenom skočit, že to je právě to, o čem jsi teďka mluvil, to já vlastně zkouším i u nás v řetězu. Jo, pojďte, udělejte si svůj pořad, pojďte říct těm lidem vlastně, jak to víte, jak to cítíte. A jestli jste právě ty si třeba Jirky Černohorského, já bych chtěl udělat strašně, aby přišel tvůj, jo? A teď třeba mezi nimi můžu sedět já a teď chci slyšet přesně ty názory, protože ono je to opravdu, no my v tom řetězu se potom ve finále těch oknech všichni zasmějeme, poklepeme se po ramenu, dneska už to tak je, že ti lidi to pochopili. Fakt to pochopili, není opravdu o Jirkovi Černohorském, že to není o Janě Peterkové, že to není tady o tom. Ale opravdu ti lidi zvenku. A nikdo nic nechce zkusit, to je zajímavý. A přitom jediný, co vím, zapsaný spolek, který tady funguje, máš ty, je to ČSR. Já nechci říct, že to nesnášíš. No, podívej. To není ne. Máte ty? No, jasně. Vášku, zaprvé se sekáš. Takže vlastně to je... Je nějaký špatný signál. To začíná. Jo, oni tě prostě sekajou, rušijou to. Jo, to je jedna věc. Já bych tomu chtěl dodat tu věc. Václave, to je právě ta zkušenost, kterou ty nemáš. A
ty lidi díky tomu, že se mnou tady už jsou na té scéně nějakou dobu, tak vědí, že Jana Peterková, když vstoupila na tuhle scénu, byla naprosto šílená a vysloužila si nejrůznější nadávky, urážky. A ten Jirka Černohorský prostě tohle nemá rád. A i když viděl, že některé ty její iniciativy, olizování klik na nemocnici a někde tam bylo na Homolce, což taky úplně nebylo pravda a zas to bylo sinscenované a zas to bylo dobře nahrané, tak i přesto já jsem se té Jany zastal a začal jsem těm lidem vysvětlovat, myslím vás, tenkrát jsem říkal, že kdyby každý desátý, každý dvacátý projevil takovou odvahu, jak Jana Peterková, tak bychom se nebavili o problémech, které v této České republice už máme, ale už bychom to mohli řešit. Já jsem Janě Peterkové vyšel vstříc, i přesto, že jsem věděl, že to není úplně nejlepší, a udělal jsem to i přesto, že jsem se pohádal se svými letitými přáteli. Letitými přáteli. A já jsem Janě Peterkové dal určitou část své důvěry. A to nebylo jenom tak, že jsem takzvaně podpořil a pak jsem nechal být. Ne. Já jsem s Janou Peterkovou a nejenom s ní, ale ještě tehdy s Pavlem Krejčím jsme společně začali spolupracovat. A já jsem Janě, protože Jana oproti nám všem má jednu věc, obrovskou výhodu, a to je to, že dělala v médiích a má ty kontakty a dokáže ty kontakty na sebe navázat a dokáže z nich takzvaně vytřískat informace, které my normálně smrtelníci na této scéně nemáme šanci získat. A já jsem Janě vysvětloval několikrát, že tohle je její parketa, že ať klidně organizuje demonstrace, ale ať na nich neječí, ať tam nevystupuje, ať má svoje řečníky, ať se snaží dávat ty informace jakoby reportérka. To byla její parketa. Jana bohužel ne, sežrala ji její vlastní popularita a potom to byl ten transparentní účet, to byly ty finance, že z toho chci něco vytřískat. Já Janu znám přes 2 roky a za tu dobu jsem s ní řešil mnoho a mnoho věcí. Konkrétně jsem se snažil s ní vyřešit spor mezi tenkrát Zítkem, Šmukem, Alešem Trčkou. Několikrát. Pan Šmuk by vám mohl vyprávět, když jsem mezi ně vstupoval a snažil jsem se tohle z toho ukočírovat. Nebylo to možné. Jana opakovaně do toho znova a znova hodila vidle. I ta protistrana do toho znova a znova hodila vidle. Takže to není o tom, že já znám Janu z videí. Já ji znám úplně jiným způsobem než řada z vás. Já vím, co Jana mockrát udělala. A proto já vím, že Jana sice se jednou omluví, ale ona to v zápěti podělá. Jana je schopná se mě omluvit za to, že mě napadla, sprostě mě napadla tím, že jsem kdysi, a to se i řešilo na občanskoprávním sporu, že mě osočila z toho, že jsem si domluvil na Černém mostě přes svoji kamarádku nějaký starší děti, aby zmlátili jejich děti. Tohle byla schopna Jana říct ve videu. Samozřejmě, potom se mě za to omlouvala, že si to vymyslel a že lhala. Myslíte si, že je možné takovému člověku dávat opakovaně další a další šanci? Za mě ne. Notabene, když znova úplně vědomně o mě zase lhala a roznášela neuvěřitelné pomluvy. Přitom ona je ta redaktorka, je ta bývalá ženská, která dělala v médiích, takže pro ňu není problém si zjistit, že ten Černohorský nespolupracuje s Biskou, že není navázán na další a další věci. Jo? Jiříku, Není pro... můžu do Můžeš, toho zase můžeš. trošičku skočit, protože Určitě. tady tohle z toho, to je právě ta doba, kdy vy jste se vlastně začali na té scéně všichni nějakým způsobem dohadovat, nebo dohadovat. Vlastně to bylo konstatování toho a teďka spousta lidí se strašně naštvala.
Jo, neříkám, jako, že ti diváci, ale tam to bylo u vás. Jo? Ty se naštval na Janu, Jana na toho. Tam to byl takový ten chaos, kdy když jsem to pozoroval, a myslím, že nebudu sám, tak ono, ta scéna, protože tady spousta lidí vždycky říká, anebo píšou, já vás pozoruju od prvopočátku, nebo vás sleduju 2 roky a myslí si, že vás znají. Jo, oni ale nežijou, tak jak ty to kolikrát říkáš, vlastně, že nechodí v těch vašich botách a neví, neznají ty zákulisní věci. Ano, ty Ale intriky. tak, akorát tady mi to přijde, protože já jsem si všiml, že spousta lidí tady v tom se shodneme, že Jana je třeba dobrá reportérka a já si myslím, že tady na téhle scéně, při tady těch problémech, které jsou, když teda tvrdíme všichni o tom, že bychom chtěli změnit ten systém, pomoct, jo, ozdravit tady tu společnost, tak zrovna Jana by měla třeba pochopit tady v tomhle tom, že její práce je ta žurnalistika a tady tohle to a na zbytek se vykašlat, jenomže za tu dobu samozřejmě, co to děláte, tak už nemáte nervy na takového člověka nebo na takového člověka, protože už vám to přijde kolikrát, že to nebudete dělat nic jiného, než každému pořád něco vysvětlovat a tahat za ručičku. Ale tady v tom vidím ten zakopaný kámen. Protože tak, jak když Janě třeba, ona přišla někam a na tom Facebooku přece jenom, když funguje potom a tady v té scéně, která začala, jak se říká, můžou narůst křídla, protože ta popularita svým způsobem v té svojí bublině byla tak velká, že třeba to přešlo někde a tak samo to mohlo být samozřejmě u jiných, jo, ale to je právě to. To není přece o těch lidech, jako je Jana Veterková, Jirka Černohorský, zase to budu opakovat, jo, Václav Rada, Vašek Sogel, Petr Bílej. To není vůbec o těch lidech. To je o těch lidech, co jsou za nima, protože ti jsou vlastně potom takovýma těma rukojmíma tady těch lidí, protože oni tím, že nevidí do toho zákulisí, nechodí v těch botech a neví, co je doopravdy mezi tím, protože ve chvíli, kdy se budou ti lidé hádat, a ti příznivci tam jsou, tak samozřejmě, když řekne Sparťan o Baníkovci, že Baníkovec smrdí a že mu tam něco udělal, no tak je samozřejmě, že všichni z toho Baníku půjdou na ty Sparťany. Jo? A nikdo jim nevysvětlí, že vlastně ten koníček a takové to srdíčko by mělo být právě v tom fotbale, v tom sportu. A vlastně to je to, na co jsem se dal já, že jsem si řekl, že bych vás zkusil ne dát dohromady. Někdy to prostě nesloučíš, to nejde. Ale já vidím třeba v tom ČSOB, když jsem si odčetl, obrovitánskou šanci, obrovitánský potenciál a myslím si, že je škoda, ale to jsme se bavili i my vlastně zpátky, když jsi mi vlastně řekl, tak proč už tam dávno nejsi, že jo? Jo, takže tady můžu jasně říct, že já to osobně zkusím. Já proti tomu nic nemám, protože jsem řekl jasně, že řetěz je o tom, pojďme podpořit všecko, co je dobrý. A já si myslím, že ČSOB je dobrý. Opravdu si myslím, že to má smysl. Vašku, já, dívej, já chápu. Tohle, to, co říkáš, já slýchám, dá se říct, poslední 3 roky nepřetržitě. Že nejde o lidi, nebo že nejde o toho a o toho, a že jde o lidi. Víš, tohle mě říká tolik lidí, že já už nevěřím ani tomu, že když to ten člověk vysloví. Už jenom hnedka v tom prvním už tomu nevěřím. A to je to, co už jsem říkal. A mně přijde, že jako kdyby nenasloucháte. A i ty. Protože já jsem to nabízel každému. Každému jsem to nabízel. I ty Janě Peterkové jsem to nabízel. Oni to neudělali. Kolikrát to mám do prdele nabídnout? Kolikrát? Udělal jsem to 3krát. 3krát jsem to udělal. Ani jednou na to nikdo z nich nereagoval. A když na to zareagovala, já budu slušnej, Renata Bernardi, tak mě napsala, to jako myslíš vážně, že nebudeš řešit své exekuce? A já říkám, ano, nebudu řešit exekutory. Nebudu dávat exekutorům nic navíc, protože je to mafie. Já říkám, já nebudu dávat za 3 dopisy 15 000 a z částky 1500 nebudu platit 20 000. Nebudu. Nebudu řešit exekutorské mafie, budu řešit to, co jsem si opravdu vypůjčil a takhle. No a Renata Bernardi mě na to napsala, no tak to teda ne, my jsme tě chtěli podpořit, ale pokud tomu takhle přistupuješ, tak tě nepodpoříme.
Jo, teď už to není úplně přesný, ale význam to tak má. Takže tady někdo bude hodnotit to, že ten systém vědí, že je to deep state, že je to mafie, ale přitom mě klidně napíše, že mě nepodpoří, protože vlastně souhlasí s tou mafií. To je neuvěřitelné. Jak chceš s těmito lidmi spolupracovat, když jim to nabídneš a oni to odmítnou? Kolikrát to mám ještě nabídnout? Ano, ta benevašku. Teď třeba bude mluvit, jako by to moje ego. Ale já si myslím, že na to mám už určitý právo. Třeba to tak není, ale já to tak cítím. 8 let zkušeností. A začátek byl následující. Já jsem v roce 15 teda vytvořil nejdřív Facebookovou. Já ještě řeknu jinou věc, jo? V roce 2015, když jsem odjel za svou dcerkou na dovolenou mimo Českou republiku, po tom, co se udála ta demonstrace v Brně, kde jsem získal raketový nástup popularity, protože jisté video na dvou stránkách imigranty v České republice nechceme, což byl později projekt, nebo to byl projekt vlastně IVČRN, kdy potom to zchlamsla Wolfová. Druhý projekt, nebo to byly stránky Vítejte v realitě, Welcome of Reality, nebo tak nějak to bylo. Tak tyto dvě stránky, tenkrát někdo natočil to video na tom Moravském náměstí v Brně, kde já jsem řval na policajty a na ty vylágrovaný sluníčka, který tam po nás řvali, nacisty a rasisty tu nechceme, uprchlíčky vítejme. Tak vzniklo video, kde já sám jsem se vydal proti těm policajtům a řval jsem tam takovým způsobem, že jsem úplně vyřval svoje hlasivky. To byla fistule neskutečná. To je nepodstatný. Podstatný je to, že na těch dvou stránkách to video za necelý 4 měsíce zhlídlo 1,5 milionu, přes 1,5 milionu lidí. A můj Facebook, když potom jsem souhlasil s tím, protože já jsem to nejdřív nechtěl, aby ten dotyčnej z těch i večera nezveřejňoval moje jméno, tak já jsem s tím nesouhlasil, ale přece jenom ono tě to sežere. Ono tě to osloví tak, že ti to nedá pokoj, protože najednou vidíš, ty bláho, tolik lidí, tohle, a ty tam psali, když jsem tam dal to svoje jméno, to nejdřív tenhle člověk bojuje za moji rodinu, tohodle potřebujeme do politiky, tohle musí být premiér, tohodle člověka nahrát. Já na to čuměl a říkám, ty lidi se zbláznili? To přece ne. A když tam dal moje jméno, tak já jsem měl během 3, 4 měsíců, tam už jsem nemohl přidávat žádosti. A byli tady tak stací vlastenci, kteří okamžitě, ty vole, jak on může mít takovou popularitu? Já to dělám tady 2 roky a Černohorský to má za 4 měsíce. A teď si představ, já jsem po tomhle s tom svým extempore, který jsem považoval za naprostou ostudu, to natočili všechny televize, co tam byly, co jsou. Nova, Prima, ČTčko, Barrandov. A teďka malý moment, já to budu muset přepnout, musím vypnout to sluchátko, protože mě to na mobil. Slyšíme se? Já tě slyším, dobře. Výborně. Mně dochází baterka, to musím nabít. Takže teď po tomhle extempore, který říkám, bylo v televizi, a kamarádka mě říká, že já jsem, no to je jedno, prostě jsem byl nedostupný. A ona mě říká, prostě, kde jsi? Já říkám, o co jde? To ty to nevíš, ty jsi mediální hvězda. Říkám, o co jde? Ty prostě o 5 hodinách byl ve všech zprávách, co existují v televizi, na všech programech a dokonce byl v hlavních zprávách ČT. Já říkám, Ježíši Kriste, protože jsem si uvědomil, co to, jo, jakýho blázna ze mě udělali asi. Každopádně, říkám, tohle video na té vlastenecké scéně vzbudilo neuvěřitelný poprask. Neuvěřitelný.
A já jsem potom odcestoval a teď jsem nevěděl, co s tím, protože pro boha jsou tesař, pracuji jako tesař, li tam po stavbách, ty vole, a najednou tohle, a teď co s tím? A tak jsme se bavili s kamarádkou a ona říká, tak vytvoř skupinu. Já říkám, jakou skupinu? No na Facebooku. Já jsem vůbec neměl ponětí, já tam měl 96 přátel. Stalo se tohle, vytvořila se skupina. Nejdřív to mělo název, protože já jsem hledal, jo, jak by se to mělo jmenovat. Protože demokratický, svobodný, hnutí, strany, mě to lezlo krkem, jenom jsem to slyšel. Bylo zvláštní, že už ten odpor jsem k tomuhle měl na začátku. To je fakt zvláštní. Každopádně jsem hledal, jak tu skupinu nazvat. Hledal jsem slova. A přišlo mně prostě to, že jak ztrácíme tuhle zemi a teď za co vlastně já jsem probudil v sobě tu národní hrdost, kterou jsem předtím cítil akorát při Nagánu, jo? Tak najednou jsem cítil to, že můžeme o tu zemi přejít, protože ta imigrace je nebezpečná. I já jsem mohl podlehnout tomu tlaku, samozřejmě, no podlehl jsem tomu tlaku jako všichni ostatní, protože to na tebe působí. To bylo přesně jak ten COVID, jo, prostě strach najednou tohle. A ono to až tak úplně zase nebylo, ale dobře. Takže skupina, jak se to má jmenovat? Já říkám, no to Československo, to přece je to, co ztrácíme a co můžeme ztratit. Takže ta skupina se nejdřív jmenovala ČSSR. Jo, čest, svoboda, spravedlnost, respekt. A já říkám, to druhý se je špatně. Říkám, to nebude dobrý. Už tenkrát, já vůbec nevím, kde jsem k tomu došel, jo, tady k tomuhle myšlení. Prostě je mně to daný, jo, prostě je to tak, je mi to daný. A já jsem říkal, uvažoval jsem nad tím, tak tohle ne, tak to zkrátíme o to jedno s ČSR, Československo, to je to správný. A teď si Vašku představ, našel jsem za pomocí té mé kamarádky dalších asi 10-15 skupin národoveckých, smýšlející národově, stejnou tématikou. A já říkám, ale to přece, proč zakládat další skupinu s tím stejným? Říkám, já mám nápad, pojďme ty skupiny propojit, pojďme vytvořit organizační skupinu, kde budeme dávat ty potřebné věci, letáky, informace, typu, kde se sejdeme, demonstrace, schůzka, beseda, zhánět potřebné ty lidi, který budeme potřebovat, jo, tu inteligenci a tak dále, že já jsem tesař, jo, já neovládám zemědělství, neovládám školství a tak dále. Napsal jsem jednoduchý text, pojďme propojit ty naše skupiny, tam je tolik, pojďme to dát do jedné, nechte si svoje skupiny, pracujte na nich, ale pojďme vytvářet společně to, co potřebujeme. Víš, co se stalo? Víte, co se stalo? Jeden vedle druhýho. Příspěvek vymazali tam, kde byl povolený, a kde povolený nebyl, tam ho zrušili a měl jsem zakázaný vstup do těch skupin. Víte proč? Moje lidi, moje lidi. V červenci v roku 2015 jsem pochopil, že jsme všichni svorně té záchodové míse. Moje lidi. A tohle pokračuje do dneška. A celou dobu já přemýšlím nad tím, jak tohle obejít. Jak tohle z toho vysvětlit těm lidem, že toto je špatně. Celou dobu. Na začátku, když jsem neměl ty zkušenosti, tak já jsem si nezaložil ČSR a transparentní účet. Mě to ani nenapadlo. Ale mě oslovili jiní, tenkrát mě oslovil Norbert Naxera a říká, já jsem vás tady slyšel mluvit a to je úplně úžasný, nechcete s náma spolupracovat? A já říkám, s kým? No, my jsme projekt Československo a já tu osobu, ale jo, já si myslím, že teď už je to stejně jedno. Jmenovala se Věra Řezničková, nebo jmenuje se Věra Řezničková. To je taky ženská, kterou spoustu lidí nesnáší. Já vím víceméně proč, protože my jsme přátelé a já ji znám celou tu dobu a vím, jaký chyby dělala. Dneska ví ona sama, jaký chyby dělala. Ale podstatný je to, že já jsem tam přišel, teď jsem ty lidi neznal a tam byl tenkrát Zdeněk Ponert, Ivan Kratochvíl, Pavel Krejčí,
Pavel Matějka, Věra Řezničková a ještě někdo, už si nepamatuju ty jména. A já jsem byl naprosto, já jsem říkal politický panic. Politický panic. A teď jsem poslouchal a naslouchal ty lidi a toto a já říkám, to je skvělý, to je skvělý. Tady tyhle zkušenosti a tohle, to já využiju. Využiju pro ten, jo, pro to a propojíme ty skupiny. A první takový spojení jsem udělal, že jsem právě dával projekt Československo. Následně jsem se seznámil s Lucí Haškovou. Ta měla, to ještě tenkrát nebyl spolek, měla taky skupinu za naši kulturu a bezpečnou zem. A teď jsem udělal stránky Čest, svoboda, respekt za naši kulturu a bezpečnou zem a projekt Československo a dali jsme se dohromady. To nevydrželo ani 2 dny a ty dvě baby se zase mezi sebou začaly hádat a v tu ranu to bylo pryč. Říkám, tak takhle to taky nepůjde. Takže já jsem zůstal jakoby nestranej, dal jsem to pryč a teď jsem říkal tak, tady tohle, tady je tohle, tohle je prospěšný, tohle je prospěšný a já jsem začal mezi nima lítat ty vole jak hadr na holi. A chtěl jsem pomáhat tam a chtěl jsem pomáhat tam. Tam jsem vystupoval ne za čest, svoboda, respekt, ale přijal jsem projekt Československo a jejich myšlenky. Lucie Hašková mě potom, když jsme spolu začali víc spolupracovat, protože do projektu Československo přišel politický mastodont, Sládek, a tam nebylo už pro mě co řešit, protože jsem věděl a pochopil jsem, co je Sládek zač. A že to je to ta politika, že ten tahá lidi na sebe a že chce zase korito, že chce zůstat někde na magistrátě města Brna a že ta Věrka mu naletěla toto a nechtěla to pochopit a Věrka mě odepsala tenkrát. Tak jsem teda dobře říkám, odcházím z projektu Československo, ale žádný hádky, nic, ale ctím jejich myšlenky a budu je dále prosazovat a budu to podporovat. Přišel jsem na demonstrace Lucie Haškové. Lucie Hašková za naši kulturu a bezpečnou zem a představovala mě jako předsedu spolku Česl a Respekt. Já říkám, já to nechci. Já to nechci. Řekni, že tady je Jiří Černohorský, zakladatel skupiny Česl a Respekt. Žádnej předseda. Pak to začala dělat tak, že jsou místo předseda za spolek za naši kulturu a bezpečnou zem. Znova říkám, Lucko, to nedělej, tohle je špatně. Ale co bylo podstatné, že jsem potlačil jsem to svoje, to čest, svoboda, respekt a vystupoval jsem společně pod za naši kulturu a bezpečnou zem. Mám to ego jako ta Eiffelovka, jo? Kdybych to měl, nikdy tohle neudělám. Ale tohle lidi nevědí, protože to je dávná historie. Je to 2016. Začal jsem spolupracovat s Lucí Haškou. A tak si představte, ještě toto nebyl konec toho, že jsem potlačil to své a spojil jsem se s dalším. A to byl Jindřich Tichý, za naši, bylo to referendum, dneska bylo to občanské referendum, měl občanský týdeník, dneska on ten, když jsme se dali dohromady, on chtěl ČSR referendum a já říkám, ne, dej referendum ČSR. On chtěl, buď Juro předsedou, já říkám, ne, je to tvůj projekt, ty jsi to vybudoval, ty tomu nejvíc rozumíš, budu s tebou spolupracovat, dobře, budu místopředseda. Tady tyhle funkce, mě to je úplně k ničemu, nic to neříká, jsou to blbosti. Takže opět jsem potlačil jakoby to ČSR a dal jsem tu svoji práci do toho projektu referenda. Jindřich Tichý je psychopat, je to psychopat, je to obyčejný hoštapler. Proč to můžu říct, proč to vím? Protože jsem s ním 2,5 měsíce spolupracoval a vím, jak jedná, vím, co dělá, 2-3 hodinový telefonáty, vím, co to je za usurpátora, vím to. Ale samozřejmě jsou tam lidi, kteří budou věřit jemu a budou tvrdit pravý opak, že Černohorský je ten, který to rozmydlil a roztřískal. Ne. Dodneška mi ten člověk dluží asi 12 tisíc korun. Nezájem. Já vím, kdo to je. Ale podstatný je to, že já jsem svoje ČSR, tu práci a vložil do toho společného. Zas to vyšlo vniveč. A teďka, Vašku, po mně tady někdo chce, když jsem si tímhle už prošel,
abych já někoho z vás oslovoval, abych já se do toho zapojoval, abych já se k tomu přidal, abych já to podpořil. Já nevidím důvod, proč bych já měl podpořit jednoho, druhého, třetího, čtvrtého, protože to nevytváří to společné. To je to, co se bavíme a to, co říkám. Každý tahá určitou skupinku lidí na sebe a v tu ranu jsme rozděleni a najednou tam má přijít tahle složka a ti hnedka, jak jsi pozval Janu Petrkovu nebo toho, okamžitě tam budeš mít ty lidi. Ano, Janička je perfektní a další. Ne, Jana je obyčejná potvora. No a právě tady u toho Jiří, samozřejmě já jsem ti to taky říkal, tady, myslím, Vašek Rada odešel jako první, jo, protože je... Vašek Rada je tady mnohem odešel proto, protože vyslechl si tvůj rozhovor s Janou Petrkovou, kde se tam o mně hovořilo a ne, že já se nechci spojovat a kde si co si. Ale to se Vaškovi nelíbilo, říká, tak na tohle já prdím a šel. Samozřejmě, odešel, jo, z nějakého důvodu, ani z toho. Já nepotřebuju, nepotřeboval jsem znát, samozřejmě jsem se ho zeptal bez odpovědi, což je jeho právo, jo, potom se, pak se přidala i další dvě paní a jedna s jednou členkou jsem měl, nebo členkou s jednou, která u nás je, jsem měl rozhovor včera, ta je u nás, od nás z Kopřivnice. A samozřejmě ten šok po tom, co jsem si já v uvozovkách dovolil pozvat do pořadu Janu Petrkovou, to je právě, víš, jako, že takovej ten, já tomu říkám, já tomu si říct lidově, zdupec, co jsem dostal za to, že jsem si já osobně dovolil někoho pozvat. A to je to, kdy já jsem ztratil v uvozovkách trošičku nervy, a to umím i já, a samozřejmě jsem všem se snažil vysvětlit, říkám, pane Bože, já vás tady nedržím, jestli vám to vadí, opravdu běžte. Ale já jsem řekl jednou, já neznám Janu Petrkovou. Já ji neznám. Já jsem s ním v životě osobně nemluvil. Samozřejmě ty můžeš mít na ní názor takový, protože ji znáš. Proto je důležité, aby některé věci prostě vyšly ven a ti lidi si musí udělat obrázek. Pak je zase Pavel Zitko, taky můžu mít na něho svůj názor a věřte všichni, že mám svůj názor, ale nejsem ten, co budu někde teďka vykřikovat, protože já se vás snažím všechny pochopit. Abych mohl mluvit, že je něco dobrý, protože pro mě je, tak jak jsem to zmínil, ČSR je pro mě dobrý, Čestvou respekt je pro mě dobrý projekt. Opravdu jsem se na něho díval, tak jako je pro mě ale dobrý projekt Republika na prvním místě. Jo, tam je to prostě super, taky je to dobrý. Ale jako osoba Jana Petrkova, já ji neznám, tudíž nebudu ji soudit. Samozřejmě Jana, když tu byla, tak řekla, že olizovala ty kliky, tak to jsem neudržel jakože ty kousky. A jsou věci, které jsem si myslel, že byla sranda. Já jsem všechny videa teda neviděl. Ale taky jsem, a to jsem i Janě řekl, já nejsem nějaký tady podporovatel Jany. Já pro mě, já když byly doby, kdy jsem veřejně mluvil o tom, že, a to ty si tenkrát ještě zastával, jo. Byly doby, kdy já jsem říkal, ježiš, co je to za ženskou, jo. Tohle to, a ty to bylo v době, kdy vy jste ještě byli, jakože nebyli jste rozdáni, a ty se si opravdu zastával a viděl jsem, že jsi tam i pod ty příspěvky někdy psal některým lidem, jakože jsou... Vašku, já ti tady do toho skočím, promiň, protože já už jsem to taky říkal a tady to musí teda znova zaznít. Pro mě, já prostě jsem ochotnej vydávat nebo dávat určitou podporu a snažit se o spolupráci, pokud ten člověk je takzvaně prospěšný 60 ku 40. Že i já mám svoje chyby, já o nich vím. A jako každý jiný máme chyby. A takže nemůže být naprosto všechno perfektní a dokonalý. A s tímhle já se snažím pracovat. Takže když ten člověk, když vím, že se mi nelíbí tohle, a věř tomu, že to bylo u naprosté většiny lidí, tak jsem si to zhodnotil, ano, ne. Je tady, tohle je dobře, jak na ten klasický papír si dáš ano, plusy, mínusy. Tohle já si dělal u každého člověka. Za tu dobu jsem poznal třeba ten měsíc, dva, co toto, tak jsem začal. Tohle, dobře, špatně. Cože? Tady je 7 dobrých, tady jsou 3 špatně. Nemám co řešit. A najednou ovšem ten člověk, když takzvaně, protože ty lidi se i na mě napojují z určitého důvodu, ten Jirka má tu sledovanost. A to je problém tady téhle z té scény, že oni podléhají té popularitě a to je ta moje obrovská výhoda, že já říkám, já tu popularitu dávám v ten celek.
A i mě, když si zruší účet, mě to nevadí a já začnu znova. A zase, od té píky takzvaně. A jestli mluvím pro 30 lidí, anebo pro 100 tisíc lidí, pro mě je to stejné. Ano, je tam ten pocit toho, té radosti, ono se to daří, je to skvělé. Ale nedávám tomu takovou jakoby důležitost, protože teď jsou vidět. Ne. Jo, to je v tom se zhodneme, Tohle protože tak. já jako říkám to samý. Mně je úplně jedno, kdo se chce dívat, kdo to přesdílí, mně to je fuk. Důležitý je, kdo chce něco dělat, přijde, ví, že ten člověk tady je. Jo, ten, kdo chce, tak si to najde. Tady v tom se zhodneme. Já bych asi uzavřel téma Jana Peterková, To není jenom Jana Pavel Peterková. Zítko a tak, protože vidím, že to bychom tady mohli sedět do To bychom rána tady, ano, debatovat a debatovat. a já. Důležitý tady z toho je to poznání nebo spíš vysvětlení toho, že říkám, tady je jedna iniciativa, druhá desátá a já tvrdím, já jsem na začátku jasně prokázal, že jsem dokázal to svoje ego utlumit, dát to v ten prospěch pro tu činnost, aby to bylo společný. Já už jsem to prokázal a já tady jsem 8 let zkušeností. A já, kdybych byl na té druhé straně, tak já právě zvednu ten telefon nebo napíšu a prostě řeknu, Jirko, je tady tahle a tahle iniciativa. Já bych se s tebou rád poradil, protože vím, že tady... Ale tady není ta pokora těch lidí. Tady ta pokora není. A prostě jedou znova a znova a znova se to opakuje. A ty lidi na to naskáčou, protože se probouzí, ten se probudí ve čtvrtek, ten pátek, ten v sobotu a ten v pondělí. Ten za 14 dní a ten příští měsíc. A ty lidi se vždycky uvidí někoho a je to zaujme třeba. A neznají ty ostatní. A teď oni se ho zeptají. Já jsem viděla teďka takového člověka, nějaký černorský, neznáš? Ježišmarja, ten černorský, to je to a ten je to a to. A ne veřejně, po soukromých zprávách, milej Vašku. Pěkně Jo, potajmu, aby se to nedozvěděli. Toto, ta nečestnost, nemorál, ne, že lidé nejsou čestní a morální, to je náš základní veliký problém. je, a když se podíváme nahoru a do Strakovy akademie, a když se podíváme, co je ve Sněmovní ulici za verbež, tak jako se pomalinku není čemu divit, ale samozřejmě tady tohle je ovoce, které jsme si de facto dlouhou dobu pěstovali a teď si ho sklízíme. Tady v tomhle tom samozřejmě jsou věci, které chápu, ale na druhou stranu přece jenom, ať když už zahodím všechny takové ty nervy, hodím to někam pryč a podívám se sem tam na nějaký ten projekt okolo sebe, tak já prostě věřím, že ty už na to nervy nemáš, ale to je právě ten vzkaz, si myslím, pro ty lidi, ať se podívají na ten projekt, ať ho zkusí a pokud je dobrý, ať ho podpoří. A to je úplně jedno, kdo s ním přišel. To je prostě věc, ať to ti lidi prostě zkusí pochopit. To je úplně jedno. Vašku, Protože třeba, no, ne, ne, tady. tam jde o to, že to je další věc. Lidi nechtějí číst, nebudou číst. Proto jsem rád za Vaška, že teda bude to mluvené slovo. Ale i to mluvené slovo. Ty nemůžeš dát takovejhle obrovský problém do takovýhle části. Ty lidi, dokud nenaberou určitou část vědomí, to znamená, že nepadnou na to dno, nepadnou na tu hubu, tak bohužel, ty se znova snažíš o to, čím já už jsem si prošel. Propojovat všechny možný lidi a tyhle věci. Ne, je to výborná myšlenka na to, že představíš lidi, ale zapomeň na to, že se ti to podaří spojit. To už prostě není možné. Já je říku právě vím, toho si všímám, jako i v těch vysíláních, když se tak bavím a i když vás tak pozoruju, ale samozřejmě já nepotřebuji spojit vás. Já potřebuji, aby se spojili ti lidi v těch dobrých myšlenkách. Ti, co Ale jsou to za je to vámi. stejný, Vašku, Já to je to stejný. já Já tomu taky nech, já jsem řekl, říkám, proč myslíš, že jsem jim to nabídl? I přesto, že jsem věděl, že to není to pravé ořechové. Protože to společenství má obrovskou výhodu, že tam nerozhoduje ten jeden jediný. A že tam rozhodují lidé. A já tvrdím, že v té většině ty lidé mají určitou moudrost a dokážou v tom celku prostě hodnotit toho a toho a toho.
A hlavně, když ten tam chce škodit, tak ty lidi v tom celku to nepřijmou. On zase přesvědčí určitou skupinku, ale ne tu většinu, protože ty lidi začínají chápat, že to společné rozhodování a tak dále a tak dále. Tohle, Vašku, ale s těmi lidmi, znova, já jim to nabízel. Proč mi, polož si otázku a zkus si na ně odpovědět. Já ti položím otázku a zkus na ně odpovědět. Proč ty lidi, když přesto, že je nemá, že jsem je nemusel, tak jsem jim to nabídl veřejně, proč to neudělali? Proč ti velcí vlastenci nechcou spolupracovat na té věci společně? Tak tady mě napadá víc těch odpovědí. Samozřejmě je tam hodně ego, ale to ego, to není až takový problém. Tam už potom je ten takový ten cíl. Já to vždycky říkám jinak. Podívejte se, kde která věc směřuje a podívejte se, kteří lidi nahoře jsou a tvrdí vám, že jdou za tím samým. Protože ve chvíli, kdy ten člověk opravdu nemá stejný cíl, nebo se ani trošku nepřibližuje tady tomu, tak vlastně chce být vůdce jenom a nic jiného. Chce být prostě on ten, který tam bude, on bude ten vůdce a ve finále si prostě udělá svoje. Proto já dělím vlasteneckou scénu na dvě. Jo, tady ta vlastenecká scéna jsou systémoví hráči a protisystémoví hráči. A můžeme se o tom bavit delší dobu. Jo, Pašku, a co když ti řeknu, že máš pravdu jenom částečně a že jeden z těch obrovských problémů je to, že nemůžeš rozhodovat o těch financích, které teď taháš na sebe. Co když je to v tom, že teďka mám já jako za tu svoji skupinku ten transparentní účet a přece mě tam přichází nějaká ta částka a teďka najednou já bych tohle musel vzít a vložit to do toho společného. Co když je to tenhle ten problém? Peníze samozřejmě, peníze jsou ten nejhorší faktor a to jsme zjistili i vlastně tady v těch problémech, které jsou, že lidi zvedli do ulic až peníze. Jo, a to tak samo vlastně funguje. Tak samo se děje ta špína nahoře. To je pro peníze, to není z lásky k nějakému dalšímu vůdci někde v tom nebo v tom. Jo. To je úplně, to je jasný. Prachy jsou prostě prachy a prachy jsou metla lidstva. Dalíme si čistou vývat. Jsou potřeba, ale nejsou nejdůležitější. Ale bohužel tady v této společnosti je to nastavené někde jinde. A já vím, ty jsi právě mluvil i o těch klíčnicích a tak dále, protože tady tohle jsem použil u nás taky. Vlastně ve srovnání s tím, když Petr Bílý přišel s těmi referendy, kde on označil 14 krajů, tak vlastně mi to napadlo úplně stejně. Říkal 14 krajů, dobře, 14 klíčníků. Tak jak jsi to řekl vlastně ty? Ty jsi tam taky zmiňoval ty klíčníky, jo, aby se nemohlo stát. A samozřejmě. Tohle je úplně, to je to nejjednodušší, co jde. A tam to u vás v tomhle, jako v úvozovkách je, jo? A já... Vašku, a teďka zase mluvíš o věci a referenda, co vymyslel Peťa Bílý, je zase myšlenka, která je, která, jak bych to řekl, má svůj význam, ale ten význam by měla podstatně větší, kdyby jsme to dělali už teďkom společně. A ne, kdyby to Peťa rozjel sám, ale už jsme to dělali pod tou hlavičkou. Jenomže, Jiříku, tady v tom toto ti musím trošičku skočit. Já vím, že asi jako to, ale to je právě to. My jsme teď jsme se o tom bavili a tady si sám řekl, že ti lidi, samozřejmě to přiznáš sám, ti lidi, pokud to je někde někdo, oni o to nepůjdou. A ta scéna je tak rozvětvená, že ty, protože ty referenda jsou pro všechny. Ty referenda jsou pro lidi z Fialovy vlády. Ty... Ale to ne, já s tím nesouhlasím, Vašku. Jak to? Dejme tomu, že říkám, každý z nás má ten svůj chlíveček. A teď je právě o tom, že najednou ten představitel, teď se budeme třeba bavit o Petrovi, ten Peťa by přišel s těma lidma a řekl, jdeme, Jirko, půjdeme do toho společně, teď pojedeme tu cestu vedle sebe, ale pojďme se podpořit. Pojďme to udělat tímto způsobem a ty lidi přesvědčit, nebo a těm lidem ukázat, že ta cesta společná tady je. Ale tohle se nestalo. Tohle se nestalo. A po mně lidé chtějí, jo, a píšou mě, Jirko, proč se nepřipojíš? Proč to nepodpoříš? A teď já na to koukám a říkám, ale já jsem o tom v první fázi vůbec nevěděl.
Já Ale jsem, to... já nejsem ten, který prolízá všechny profily a všechny informace. To Tak, nejde. tak, tak. A tady je právě ono, tady zase od toho je třeba teď momentálně ten řetěz, teď je tady ta spovědnice, tak jak ty jsi nevěděl o Petrovi v uvozovkách, o té iniciativě nic víc pořádně a nedostali jste se k sobě. Peťa o mě věděl. Ale počkej, já jsem řekl, jak ty jsi nevěděl o tom. Tak Petr nevěděl, jestli bys to podpořil nebo ne, já samozřejmě dál to nejde. A teď je to tady, to je jedno, můžeš se na to koukat, jak chceš, ale ve finále je to tady. A teďka tady se samozřejmě, je tady věc, kde na, myslím, že tři kraje nejsou hotové a ty třeba se svým ČSR, nebo s vaším ČSR byste se o to mohli zapojit. A já myslím, že toto je ale na debatu mezi tebou a Petrem, do toho já ano, samozřejmě ale tu nebudu... debatu musí vyvolat Petr. Samozřejmě, já myslím, že na tu debatu dojde, já to tady pouze zmiňuju, protože ta otázka tady byla i v mailu, takže proto, jo, proč, a víš sám, že to chodí i tobě, proč nepodpoříš, a byl bych rád, aby se to tu řeklo, protože on je to o té komunikaci. A já věřím, že já jsem se o tom dneska bavil i s Petrem, nejenom dneska, i myslím, jak jsme spolu mluvili poprvé, když jsem ti o tom říkal, takže tady k té komunikaci dojde, jo. Takže... Víš co, na těchto iniciativách, já už jsem to řekl, oni mají určitý význam, ale největší význam těchto iniciativ by byl právě v tom, že tady tyhle lidé, kteří tohle vymýšlí, tak si zvyhodnotí to a prostě řeknou, ten Jirka, ano, on tady přece je 8 let, on ty zkušenosti má a víc hlav, víc ví. Já mám tenhle projekt a co když, protože já s tomu přistupuji tímto způsobem. Víc hlav, víc ví, ten projekt společenství je otevřený, není hotový. Zmiňuju to v tom textu, že tam může přijít dokoliv a říct, je tady ten a ten návrh, Juro, pojď se na to podívat, pojďme to prodiskutovat. Ano, skvělý, společenství do tohoto zahrneme, schválí se to společně. A tady je právě ta síla těchto z těch projektů. A ta je opomíjena a ta je teďka zabíjena. Že to dělá vždycky jeden jedinec, vyhlásí na sebe sbírku, transparentní účet a pojďte to dělat, pojďte mě podpořit. Tohle je problém celé téhle scény celých 8 let. Celých 8 let. A já chci jenom tady přečíst, dívej se. Artikuly. Artikuly jsou závazným platným pravidlem morálních hodnot, jak pro členy volené jak pro všechny volené zástupce, čest, slova, respekt, tak samotné členy společenství. A teď artikuly společenství ČSR. Za prvé, čestnost a statečnost. Volený zástupce, člen společenství je povinen ctít svoji vlast, svůj národ a rodinu. Jeho morální povinností je být na straně přirozeného lidského a státního práva a morálních hodnot většinové společnosti. Za druhé, poctivost. Je nepřípustné, aby volený zástupce, člen společenství, byl účasten jakéhokoliv podvodného či korupčního jednání. Za třetí, pravdomluvnost. Je nepřípustné, aby volený zástupce, člen společenství, vědomě lhal, pomlouval a podílel se na intrikách vůči členům společenství nebo i svých nepřátel. Za čtvrté, mravnost a bezúhonnost. Volený zástupce společenství musí mít čistý trestní rejstřík a dodržovat morální hodnoty tradiční rodiny a společnosti. Tyhle věci čte tam, slyší tam někdo jméno, je potřeba dodržovat všechna pravidla, které vymyslel Jiří Černohorský? Není to tam. Celé společenství hovoří o spolupráci společné. A mě by zajímalo, kdo z těchto lidí, co dneska tady vymýšlí ty veškeré projekty, a tady se budu, bavil jsem se už i s Davidem Németem, bavím se o těchto lidech, četli tohle, přečetli si to, vědí o tom a já se vsadím, že ne. Já jsem si to četl, já jsem se na to díval. Já tomu Vašku opravdu nerozumím. Nerozumím tomu, co se tady děje mezi námi. Ale to je ono, Jiří, protože tady vlastně tím nejhorší situace byla, když jste se na té scéně začali hádat. To je prostě... To byl ale jeden zase útok na omyl, druhý. Ale to, Vašku, ne, zase ne, opravdu, omyl. Jiříku, tady to není omyl. Tak to, já to říkám svým pohledem. Jako, já to chápu, ale tvůj pohled je zase,
já to vidím v tomhle v tom globále. Je za poslední dobu je jediný případ, kdy já jsem udělal výpad proti té rádoby vlastenecké scéně, a to je ta aliance nevím jakýho světla, nevím kolikátý číslo, kdy já jsem celou dobu držel hubu a říkal jsem si, dobře, mají svoje názory, nemají mě rádi, to je víceméně osobní věc a na to já kašlu. Že to píšou po soukromých zprávách, místo aby mě zavolali, řekli, Juro, seš kreten a tohle nedělej, nebo ti to přijde dobře, neudělali to. Psali po soukromých zprávách sračky. Neřešil jsem to, co jsem řešil, co jsem natočil a proč se to rozpoutalo. Bylo to, že oni vystupovali proti projektu Česká republika na prvním místě, všude sami ilumináty, ty vole, já nevím co všechno, a ničili jednu z posledních nadějí. To byl jediná věc, kdy já jsem, dejme tomu, zaútočil. Jinak 99% Vašku jsou věci, kdy já se bráním. Kdy já se bráním a oni napadají. Protože přesně dělají tyhle nepoctivé věci, co lidi nevědí. Napíšou ti, no tak ten Volný přece jenom měl pravdu, ten Fízl je černohorský. A tohle píšou po soukromých zprávách, Vašku. Tahle scéna je naprosto prohnilá. To, co se tady děje, je katastrofa. Nedáme to dohromady, pokud lidé nezačnou přemýšlet jinak. A pokud nebudou sebe kritičtí a neudělají tu sebereflexi toho, o čem já hovořím. Já jsem to prokázal mockrát. Sám jsi to řekl. Už na to nemám nervy. Už na to nemám nervy. Přesto, že už na to nemám nervy, jsem tyto lidi, Vašku, vyzval, pojďme pracovat společně. Třikrát. Tyto lidi to odmítli, Václave. Teďka je tady další věc. Je tady občanský řetězec, je tady agenda, co to kecám, je tady projekt 2332 a jsou tady referenda. Zlobte se na mě, jak chcete. Společenství ČSR, určitá skupina lidí, i když není velká, ale je tam 400 lidí. Referendum, kolik lidí? 2332, kolik lidí? A tohle, Jiříku, tady samozřejmě, když bychom se bavili o referendech, to není o tom, kolik tam je lidí. Referendum, pokud někdo podpoří, není, protože tady to není protože o tom. Protože to referendum, Jiří, počkej. To, co Petr vymyslel, je správný. Je a to jasně, dobrý a mohlo to. My chodíme opravdu po ulici, sbíráme podpisy, sbíráme to. To není o tom, že sbíráme ty lidi, my sbíráme jenom ty podpisy. Těch 400 lidí, Vašku, mohlo sbírat, nebo ne třeba všichni, protože tam jsou invalidní důchodci. Ale to můžou pořád. To je ale už to věc. mohlo být a nemuseli být tady tyhle ty dohady, kdy mě v lidi ve zprávách mě osočují, že já jsem se nespojil. No jasně, víš co, to je prostě... A o tom to je. Ti lidé to ví a to jsou i lidé, kteří jsou v ČSR, to není jenom o tobě, jako tak říkám, jo, prostě to je, říkám, to je, pokaže, samozřejmě už mohlo být tady ČSR, už nemuselo být 400 členů, mohlo mít 20 tisíc členů. Já tomu rozumím. Kdyby tisíc, já a tomu teď rozumím. Si řekni tyhle iniciativy, když se rozjedou samostatně a teď ty lidi, jo, a už to začíná, takový ty rozbroje malý, a to potom rozroste. Projekt 2332, tak o tom už ani mluvit nechci, protože to, co se tam rozjelo, co předvádí třeba, to se jmenuje Viktor Garaj, to, co byl schopen říct na tom vlasteneckém sjezdu, kdy tam byli další lidi a najednou oni to dokážou hodnotit, kdy do toho zamotali naprosto nesmyslnou smlouvu o mlčenlivosti pod pokutou 500 tisíc korun, ty vole. Neskutečný. Tyhle zhovadilosti, to, co začali posílat, ten neuvěřitelný pamflet, já občan Československa, co začali rozesílat, tohle se nemuselo stát, kdyby ty lidi přemýšleli jenom trošičku jinak, a řekli, ty vole, je tady člověk, který má těch 8 let zkušeností. Já nevidím na tom nic, co by bylo egoistického, že si toto člověk přece řekne.
A já nejsem člověk ten, který by udělá to, co třeba Jana Peterková teďka naposledy. Kdy si přivlastnila cizí práci, udělala tiskovou konferenci a zveřejnila všechno o těch volbách a o té firmě, jako kdyby to bylo její. Ne. Já neudělám nikdy to, že je tady projekt a třeba ten si představ, že Peťa Bílý s tím přijde a řekne Juro, a já řeknu jasně, skvělý, a já ti natočím video, tak si představte, přátelé, Česu a Respekt rozjíždí projekt referenda a takhle to představil. Co ten Peťa udělá, bude okamžitě nasraný. No jasně, protože je to jeho práce a to je přesně ono, co se tady děje, takže já nemám problém. A to jsou právě ty věci, které samozřejmě Petr ctí a to my ctíme tady všichni z té strany, teda doufám, že všichni. A prostě tady, když někdo přijde s nějakým projektem, tak to nejjednodušší, co je prostě říct, hele, Petr Bílý tady přijde s projektem, já ho podpořím, stačí říct podpořím, nikoliv, beru to tak. A to je to, pojďme se podpořit, takže ti, co chtějí, mají tu vůli, ať se podpoří. Ti, co prostě podpořit nejdou, nejde to, ať se na to asi vykašlou, protože to pak jakože dál smysl nějak lámat nebude. Ale já tohle taky dělám. Já tohle dělám, že já, když já to zhodnotím, řeknu si ano, tohle je dobrá věc, není problém. Problém nastává v té době, kdy ty lidi udělají to, že řeknu, no já to nechci podpořit, teďka o tom právě mluvíš, a oni o tom začnou psát, že to je takhle a takhle a takhle. Ne, já většinou k tomu mlčím. Já to nezhazuju. Je to jejich práce a tak dále a tak dále. Já tohle prostě nedělám. Ale vlastně, ty ostatní to nedělají. A když se jich zeptají na to, tady těhle z těch vedoucí, těch jednotlivých projektů, a co to skloubit s tím Černohorským a ČSR, tak naprostá většina těch lidí, a já to bohužel, ne, že si to vymýšlím, já to bohužel vím, protože se to vždycky dostane těm lidem, protože prostě to tak je. Ty lidi si myslí, že ty přátelé má každý sám, ale oni jsou naši společní. A vždycky se pak to k tobě dostane a ty se z toho na prášky a říkáš si, proč to ty lidi dělají? Proč to ty lidi dělají? Víš, Vašku, já už jsem už mockrát uvažoval. A teď to znova zopakuju. Mít jenom trochu jinou náturu. Být jenom trochu jiný. Tak tohle je můj poslední rozhovor na této scéně. Já se vypnu a už nic dělat nebudu. Nebudu. Já to nemám zapotřebí. Už ne. Já jsem do tohohle investoval 8 let. A tohle nikdo pořád ne a nepochopit a zhodnotit. 8 let svého života. Kompletně 8 let svého života, protože já považuji tu politiku za tak strašně nebezpečnou, tohle svinstvo, že abyste mohli vůbec něco dělat, prokázat, dokázat, tak musíte být především neskorumpovatelní. A to nejenom posran pitomejma penězma, ale svou osobou. To znamená, že vás nemůžou vydírat citově, nemůžou vás vydírat přes ženu, nemůžou vás vydírat přes děti. Já žiju 8 let sám. Myslíte si, že se nechci probouzet vedle milované osoby? Nebo že se nechci starat o nějakou cácorku s malým princem 4-6 let? Hnedka z fleku bych to udělal. Ale já jsem si plně vědom, co ten systém dokáže. 8 let. A já prostě už bohužel nemám šanci ztrácet čas s něčím, co vím, že nemá smysl. A bohužel tahle scéna znova a znova přichází s něčím, co si myslí, že ten je spasitel, všechny spasí a že oni to teďka právě dokáží. Já jsem to už řekl, dokonce jsem řekl i to, že pokud by se chtěli ty lidé propojit, takže dáme hlasování v čest, svoboda, respekt. A že pokud to společenstvo řekne a pochopí, že já jsem ten spojovací problém, já odejdu. Já jsem to neslyšel od nikoho jiného. Nikdo tohle neřekl. Já to tam dám a ať to teda je prospěšný a já odejdu. Ne, jenom já jsem kurva ten špatný. Já jsem to neříkal teda a možná veřejně, ale říkal jsem to v tom našem, v
tom našem okně. A protože já jsem chtěl, ať se každý ukáže, ať každý vysílá sám, víš, tady v tom, ne na jiné platformě, ale v tom řetězu, ať si to vyzkouší, ať si ti lidi vyzkouší, jaké to je ten obličej nastartovat. Prostě, jak se říká, víš, teďka ho vyhodíš ven a proto my vlastně ty okna jsme začali dělat všichni, kdo má zájem, ať se zapojí a jde do toho okna. A vidíš, kolik nás tam bývá, 14, jo, někdy 15, ale těch členů je daleko víc, tak já se ptám, kde jsou. Kde jsou? A přitom stačí jenom přijít do okna. Nicméně, já tady jenom, jestli můžu, já bych přivolal z režie Petra Bílého na chvilinku, protože si myslím, že už jsme o něm mluvili, tak Jo? jestli se, Peťo, nebojíš, tam někde můžeš vylézt. Protože samozřejmě, a tady k tomu jenom dávám ti jako tady v tomhle za pravdu, co jsi řekl, protože takhle to přesně je, tak to funguje. A já se ti nedivím, já se ti fakt nedivím. Za tu dobu 8 let prostě jsou věci, kdy, jak jsem ti to řekl, myslím 2 dny zpátky v telefoně, kdy i já, a to dělám chvilku, mám prostě kolikrát 100 chutí to hodit do Jo, koše. My tě, Peťo, slyšíme slyšíme? se, Já ti Peťo. předám slovo, Petře. U tebe, Petře, Petře, u tebe je ještě jedna taková podstatná věc, kterou já vnímám, a to je ta, že ty jsi pracoval dlouhou dobu v Policii České republiky a vidíš do určitých problémů, které my, já vím, že ještě pracuješ, které my vlastně jsme neviděli, jo? Takže u tebe ještě tady je taková ta složka té marnosti, nadmarnosti, že ty jsi pronikl do věcí, které my nemůžeme znát, které my nevidíme. No a teď jsi pronikl do věcí, které jsi předtím nikdy nedělal a najednou zjišťuješ, z čeho všeho jsou ty lidé ještě schopni. Jo? A u tebe se skloubí tyhle dvě položky, takže potom ano, já můžu, jako já tě naprosto chápu, když řekneš, že to chceš taky prostě pověsit na hřebík. Jo? Notabene, ty máš rodinu. A tímto způsobem, a to je to, co já zase říkám, a Děcko, vaše já se omlouvám, Petr nejde slyšet. Peťo? Ve vysílání nejde slyšet, Peťo. Tady jo, ale ve vysílání nejde slyšet. Aha. Já se omlouvám. Já jsem to musel skočit, protože tady se to rozjelo, to jak nejde slyšet, nejde zvuk, nejde zvuk. Tak jsem hledal, kde je Tak problém, už by ale to mělo zatím i se to... slyšet? Asi už by měli slyšet, jestli to slyší diváci. Já ho slyším, Petra. Možná už teď by to měli Takže, slyšet diváci. OK. Ať to už to funguje. Jo, Vašek ráda to píše, už to funguje. Takže říkal jsem to, že já jsem měl u Vánocích to samé, to, co vlastně teďkom říká Jirka Černohorský. Já jsem u Vánocích to chtěl hodit na hřebík, protože ten důvod tam je jasný, proč. Jo, všichni něco říkají, komentují, ale ten prostě ta aktivita těch lidí je nulová. Je prostě nulová, to je prostě těžké. Jo, ty referenda jsou pro lidi, ty nejsou pro mě, nebo pro Jirku, nebo pro Vaška, kohokoliv jiného. Ty referenda jsou opravdu pro ty lidi. Jo, je to právo se rozhodnout. Jo, jestli se chtějí rozhodnout a jestli dají to právo rozhodnout někomu jinému. O tom, o ničem jiném to není. Samozřejmě, Jirko, ty jsi říkal, že ano, my jsme si nějaké zprávy jsme si mezi sebou přehodili, ale to byly jen takové prvotní, ty jsi neviděl přesně o tom projektu všechno, to je pravda. Ne. Jo. Jedna, dvě zprávy tam byly, nějaká hlasovka tam byla nahraná, jo. Ale ne, že by si věděl přesně, co ty referenda mají znamenat a jaký mají cíl a cestu. To jsi nevěděl. To jako to uznávám, to jsi nevěděl. Jo?
Ale víš, že nějaké referenda existují. Samozřejmě studovat veškeré projekty a iniciativy, to je těžké, protože těch iniciativ je hodně. A kdyby si měl studovat každého člověka iniciativu, tak neděláš nic jiného, než jenom čteš, čteš, čteš a nevěnuješ se Není mu. šance, Není není šance, šance. to já tomu věřím. Já tomu věřím, to šance prostě není. Protože sám řeknu na rovinu, čest, svoboda a respekt znám z vlaku. Jo? Já jsem si přečetl rychle nějaké věci, informace. Vím, že tam se je spoustu perfektních věcí, myšlenek a tak dále. Jo, ale že bych ho znal do detailu, taky nemůžu říct, že to znám, protože dělám spoustu dalších knih věcí. A kdybych se měl do toho zaobírat třeba 2, 3, 4, 5 dní, tak ztratím prostě čas nad dalšíma věcma, které mám prostě rozpracovaných. Což je jasné. Jo, to je problém nás, jak tebe, Jirko, mě a dalších lidí, kteří jsou jakoby v tom popředí. To je náš největší problém, protože my nejsme schopni pobrat veškeré informace. Jo, to je prostě těžké. To jsem vysvětloval třeba i mému bratrovi, který je 12 hodin non-stop za volantem kamionu a on sleduje všechny a to. Já říkám, já prostě na to nemám čas. Prostě nemám čas, abych sledoval všechny a zjišťoval veškeré informace. Ale co se týče těch referent a tady té jakoby věci a spolupráci, samozřejmě, já ti, Jirko, já ti zavolám, rád se s tebou domluvím ohledně spolupráce v rámci těch referent, protože dle mého názoru každá iniciativa, která se připojí k této iniciativě, protože to není iniciativa Petra Bílého, ale je to iniciativa těch lidí, že chcou právo se rozhodnout. A o tom si myslím, že to taky aj je, o tom právu se rozhodnout, je to spolupracovat na nějaké cestě a iniciativě, která má cíl, smysl a zákonnost. Jo, ten důvod, proč tu cestu podpořím, důvod, cíl té cesty, kam to má směřovat, což je změna systému, protože v dnešním systému neuděláme absolutně nic. Převlíct kabaty nebo něco. To nemá smysl, absolutně, jo. Petře, hele, promiň, že ti do toho skáču, já tomu rozumím. My ale pořád opomíjíme jednu podstatnou věc. A ta podstatná věc je v tom, že pokud tohle, to, o čem mluvíš, bychom udělali předtím, než se tohle rozjede, tak v tu chvilku tady nic nespojuješ. To ne, že bys něco násil, jako ty vytvoříš to, že na tom začnou spolupracovat ti lidé, a jak ty říkáš, oni si to vyberou, jestli chcou nebo nechcou. Ale už tam není ten prvek toho, že najednou tady je to vymyšlený a teď to pojďme spojit. Ne. Je to vymyšlený, je to tady, má to tu určitou věc, která je prospěšná, tak teďka se to těm lidem nabídne v tom spolku, té jedné skupině, té bublině. A tam je ten náboj, je jiný, protože najednou to vlastně, když se to vysvětlí té skupině těch lidí, kteří už jsou schopni spolupracovat na něčem společně, tak ten náboj dostane od těch lidí jiný, prostě, jak bych to řekl, lepší impuls. A dostaneš tam do toho v tu chvilku víc lidí. A ten hlavní věc tady toho, která jako je opomíjená, je právě to, že se to udělá společně a vytvoří to sounáležitost. Protože berme to tak, že vždycky dáme těm lidem nějakou naději a ta naděje splaskne, zápětí, je to pryč, protože to zase máš pravdu v tom, že většina těch lidí, ta iniciativa, vyjde vniveč a je víceméně pak nulová. Ale tohle si myslím, že by na základě té spolupráce, toho začátku, říkám, že by se to rozjelo přes to, že ty lidé na tom spolupracují a oni si řeknou, tohle ano, tohle chceme, o tomhle jsme společně rozhodli, pojďme na tom společně pracovat. Ta naděje, říkám, ten impuls je tam daný jiným způsobem. A my to pořád opomíjíme a furt jako by to nechceme pochopit. Jo? Tohle to já vidím jako ten náš hlavní problém. Ano, uznávám, problém je i časový, ale prostě my si ten čas na to musíme najít. My si na to musíme najít. A já nevím, jak bych to řekl.
Panové, já vás vyruším na chviličku jenom. No. Já bych tady tohle z toho vysílání ukončil, jestli se nebudete zlobit, protože už jsme tady přes 2 hodiny. Já už jsem A teďka uražen. jestli... Ne, Jiříku, já bych jako vás pocit, normálně se pobavte, já to samozřejmě i z osobních důvodů, já jsem s tím říkal před vysíláním, že musím dneska někam ještě něco Jo, splnit. Dneska má maminka výročí smrti a ještě dodnes jsem ne. nesplnil její poslední přání, které bych fakt jakože No tak nechtěl. to samozřejmě, Vašku, tady není o čem diskutovat. Takže se nezlobte, já děkuji všem divákům za trpělivost. Já taky Mně děkuju se to tobě. dneska strašně líbilo, já pak děkuji Jiří, děkuji Peťo za tu režii. Já doufám, že se na těch, po těch referendech chovajte a doufám, že všichni najdeme spolupráci. Doufám, že všichni se nějak domluvíme, protože si myslím, že tady se pomalinku není o čem bavit. Jo. Vašku, já tě Vašku, přeruším, pěkně Vašku, se jo. domluvíme. Vašku, já tě přeruším. Všichni říkají spolupráci. Já tomu neříkám spolupráce. Já tomu říkám trošičku jinak. Boku. Každý má svoji cestu. Je to bok po boku. Nikdo neříká, pojď dělat jenom referenda, pojď dělat jenom ČSR, pojď dělat nějakou jinou iniciativu. Ne, ty iniciativy, každá iniciativa má svůj náboj a svoji myšlenku. Jo? Nejde o to, kdo ji Samozřejmě, chce Petře, a psát. já ti do toho, já, přesně tak, a já přesně tak, a já ti do toho skočím. Ono to je úplně jedno, jak to řekneme. Ve finále je dobrý, že se pochopíme, protože to je na tom to nejdůležitější. Pokud se nepochopíme, tak si můžeme říct cokoliv. Ale já myslím, že nejdůležitější je to se pochopit. A já věřím tomu, že se pochopíme, jsme chlapí Já věřím tomu, že ten, kdo chce, tak se pochopí. Ten, kdo opravdu má to srdíčko, tak prostě po takovýchhle rozhovorech, po takovýchhle debatách už nemůže udělat to, já o tom nevím. Jo? Přesně tak. Tak a tohle je to, co říkám celou dobu, je to o komunikaci. A je to o tom projevit to, že chci. A Jasný? proto jsem chtěl zpovědníci. Protože tady, co si řekneme, tak potom, když to lidi to vidí, tak potom já, když potom řeknu, já jsem nešel do ČSR, protože toto, ne, já jsem řekl, že to zkusím. Já jsem řekl, že tam budu a chci, aby nad tím každý pouvažoval. Pokud má smysl k tomu. Já jsem proto, aby každý nepouvažoval, ale každý, kdo žije a tvrdí, že je aspoň trošku demokrat, mi dal možnost vyjádřit se v referendech. A tak stejně jsem řekl, že jsem stejného názoru jako tady většina nás, že v České republice jsou opravdu lidi. Já si myslím, že to je jedno. Já jsem neviděl snad nikde, kde by byli tak neznalí. A tak, Ježíš, no, já jsem to slovo už zapomněl. Jiříku, pomož mi. No, Opuštěné negramotní, přesvědčení, politicky politicky negramotní. nekramotný. Tak, já jsem tak vyšťavený, že opravdu politicky negramotní. A tak málo aktivní, jo, že, a že to smutné. Ono najednou dokáže hanit 100 tisíc, 200 tisíc lidí, ale zvednout se dokážou 3. Tak to z těch 100 tisíc, 200 tisíc zbývá. Podívej, tady těmhle s tím teďkom tady, já jsem to říkal i o telefonu, je možný za pomocí tohohle pořadu vytvořit naději pro ty lidi, jo? A problém, teda výborný je vytvořit tu naději, průser je, když tu naději zhatíš. A To já je do toho problém pro skočím, ty a já lidi. do toho, A tady Jirko, říká, skočím. Já do toho, Jirko, skočím, protože přesně to, co jsi už ho teďko řekl, musíme propustit, Vašek potřebuje odjet. já už Tu tady poslední mačkám knoflík myšlenku. na Ty vypnutí. jsi řekl přesně tu myšlenku. Vašek vytvořil naději a tu naději nesmí zhatit. A to je to, co mi volali lidi, když já jsem přišel s těmi referendy, protože všichni ví, že tahle cesta je jediná zákonná, jediná, která dokáže změnit systém této zemi, systém řízení vlastně společnosti a řízení politické. A řekni mi jasně, jestli ty to nedovedeš do konce, tak ty lidi zlomíš takovým způsobem, že už se nikdy nedokážou zvednout. Tohle toto mi řekli chytří lidé, kteří do toho vidí a řekli, jestli s tím vyjdeš ven a půjdeš do toho, tak ty ten národ dokážeš zlomit, ale tak, že už se nepostaví. A tahle Já už, zodpovědnost mám pořád v hele, uších, non-stop. Petře, já chápu, co říkáš, já už nechci Vaška nadále zdržovat. Říkáš, je věc, ano, pořádku, souhlasím,
je to zákonná cesta, právní a tak dále. Problém je, na co zapomínáme, a to naprosté většině, všichni tyhle aktivisti, v jakém systému žijeme. Můžeš mít právní, nevím, co chceš, nedokážeš to prosadit, protože nežijeme v právním systému. To znamená, že tvoje zákonná cesta v tuhle chvíli nemá šanci. Má šanci, pokud bude dostatečný počet lidí, potřebujeme to, čemu pořád ne, a ne pořád porozumět ty lidi. Potřebujeme množstevní početní sílu. Když to nedokážeme, lidi nepropojíme, tvoje referenda vyjdou v niveč. Řetězec vyjde v niveč. A iniciativa 2332 vyjde v niveč. Pokud nebudeme mít početní sílu, jak ty lidi propojit, jak je spojit, nespojíš je ty, nespojím je já, nespojí je Vašek, nespojí je nikdo. To je to, co jsme se bavili. Nebude vůdce. Jeden vůdce nemůže existovat. Tady je systém, který nabízím. Pojď, musíme se propojit, musíme spolupracovat jako jeden, musíme spolupracovat společně, ne jít vedle sebe. To už je pryč, to už není možné. My vedle sebe, ano, ale to prostě ne. Stačilo. Vašku, utíkej. Přátelé, já se s vámi loučím se s lidmi, co jste poslouchali. Děkuji vám za vaši trpělivost. Děkuji tobě, Petře, děkuji tobě, Vašku. Opatrujte se, držme se a jenom společně jsme silnější. Tuhle zem vybudujeme jenom čestností, morálností, napoznanou pravdou, hrdostí a odvahou. Jeden za všechny a všichni za jedno. Naschledanou. Jirko, já se s tebou loučím, zítra ti zavolám dopoledne, jo? Určitě, Petře. Jo? A kluci, děkuji moc a všem divákům přeju dobrou noc.